Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore v rámci projektu E-shopový král. Dnes tu mám mega zaujímavého hostia, ktorý docestoval až z Česka. Je ním Ruslan Skopal. Ruslan, vítaj. Krásne dopoledne, možná krásny den všem. Díky moc ešte raz, že si prišiel. Ruslan je majiteľom Trenírkárna Group, pod ktorú spadá teda viacero firiem, značiek, on už to všetko prezradí. Tak poďme na úvod pre tých, ktorí ťa nepoznajú, lebo na Slovensku možno nie si až taký známy, taká celebrita ako v Česku, tak keby si vôbec povedal teda, že čo všetko robíte, aký máš biznisy, aké značky? Vezmu to stručně, ten main business je trenírkárna, to má pánské spodní prádlo, ten je naškálovaný po Evropě pod značkama trenírkárna, trenírkáreň.sk na Slovensku a jiný mutace jsou Nedeto, má Nedeto RO, Nedeto HU a tak dále, tak to je jako jedna ta sorta. Pod tu naší skupinu spadá i Maluna, což je biznis s menstruačníma kalhotkama, menstruačníma potřebama. A další noha je povidlo.cz. Máme to i na Slovensku povidlo.sk a je to potlač triček, bych tady řekl. Jo, to má potisk triček, primární biznis a je to obecně o textílích, různých hrníčkách a tak dále. Takový dárkový biznis. Tak to máme jako jednu skupinu, ta celá je zaštítěná investorem, asi velmi neznámým investorem SPM Capital, což jsou Marek Španěl a Slavomír Pavlíček a to jsou herní biznis. Oni vyvíjí hry, získali nějaký kapitál, udělali fond a tím fondem financují od nemovitostí až po e-commerce. My zaštiťujeme tu e-commerce, jako disciplínu nebo nohu, takže v našem případě u nás vlastní 65% a mají to jako skupinu. Tak to je jako jedna část a pak mám druhou část biznesu, což je poligrafie, tisk kvalitně v Česku a Promogen, což je digitální agentura. No a mezi tím se tak nějak jako přelíváme. Zároveň uvádzaš, že jsi aj investor na LinkedIne, tak... Jo, součástí toho investora je moje práce vyhledávat projekty na úrovni toho e-commerce, takže když najdeme nějaký zajímavý projekt, který by nám dával smysl, to je důležitý, jakože to není jako, že máme finance a já je rozdávám, to ne, ale hledáme posílení té naší skupiny na úrovni spodního prádla a škálovat jak do vertikály jako výroby a tak dále, tak do jaký šíře, jakýho portfolia, od menstruačních kalhotek až po všechno možné, co se pod tím dá představit. Ale já předpokládám, že by to mal být výrobce, ale nějaký reseller. Ale máme i v tom portfoliu je nějaký výrobce, jsou to nějaký distribuční kanály, to znamená, máme nějaký zastoupení třeba značky Mody Body, což je australská značka, máme po ní teritoriální zastoupení v České republice, je to i výrobce, není to úplně definovaný, když to řeknu, když mi nabídne Calvin Klein zastoupení, tak homu. Takže to nemusí být nutně výrobce, samozřejmě ten výrobce tam má zajímavou přidanou hodnotu. Na druhou stranu u výroby je často vázaný poměrně značný kapitál finanční, který když není vlastní a musí se půjčovat, tak může na úrocích v Česku, jak máme korunu, vy máte euro, vy máte eurobor, máme pribor, tak jako tam to docela skákalo ty poslední roky, jo? Tam to vyskočilo z nějakých 3 plus minus na klidně 10-15, tak samozřejmě ten kapitál se prodražuje, takže tam je to pak otázka, jestli se vyplatí spíš přeprodávat, protože nějaký silný hráč v našem oboru je schopný mít marži při přeprodeji téměř tu samou, když se započítá hodnota peněz jako při výrobě, tak pak otázka, tam zbývá samozřejmě spoustu dalších plusů jako ovlivnění té výroby a tak dále, takže nemusí to být výrobce. Ale čisto hypoteticky, kdyby to byl například Dědoles, by byl například aj náhodou, tak byste měli zájem? Určitě bys, takhle, nikdy neříkáme ne, jdeme k tomu stolu, zejména když je to nějaký hráč z toho spodního prádla, určitě bychom se chtěli pobavit a viděli bychom. Dneska máte už teda, aby sme mali nejaké aktuálne čísla, okolo 10 miliónov euro obrat, vyše. Máš cez 50 ľudí v rámci tej skupiny, si mi spomínal. Možno keby sme sa povedali na ten úvod, ako si to rozbiehal celé, možno aj podľa čoho si vybral ten segment, to je dneska taká dôležitá téma, a ako si mal stratégiu na začiatku, ako to celé vlastne rozbehnúť a vďaka čomu sa ti podarilo zlomiť to nejak z toho malého e-shopíku na nejaký väčší biznis. OK, docela dost otázek, tak začnu těma prvníma třema. Strategii jsme neměli, to znamená naše strategie byla spíš nějaký ego. My jsme s kolegou Arsadamem Rožánkem, my se známe od 12, to už bude takových 24 let. A my jsme spolu hráli fotbal, jsme vyrůstali, jsme nevěděli, že spolu budeme podnikat. My jsme se na chvíli odloučili asi 4 roky, pak jsme se znova setkali na vejšce a nějak jsme se dali dokupu, že budeme podnikat. No a
chtěli jsme podnikat proto, aby jsme měli takový tu vizi, jakože hele, nebudu nic dělat a budu mít peníze. Mm-hmm. Já to byla taková ta vysokoškolská vize, jakože hej, to bude ono. No tak a my jsme si ještě nechtěli nikdy napsat CVčko, aby jsme nikdy nebyli zaměstnaní. To byla jako společná věc, taková egoistická. No a začali jsme s tím, že hele, tak budeme tahat věci z Číny, to byl rok 2007-2008, nějaký brandový značkový trička třeba, budeme je tady dávat na Aukro, to v Česku v ten moment byl docela zajímavý, dal jsem to na Aukro a já nevím, za pár korun se to dalo vystavit a mohla tam být docela zajímavá marže, tehdy jsme ještě nevěděli, co je DPH a daň ze zisku a takový věci, takže jako počítali jsme si to, jakože i když to prodám, tak mám tady zisk, tak to úplně nebylo, takže ten výpočet na začátku nebyl úplně korektní, no ale stalo se nám, že postupem času, jak jsme tenhle biznis dělali, jsme se to jednou, dvakrát otočili, nějakých 8 tisíc korun, takže co to bylo? 300 euro třeba, tak jsme jako... Prepač, tedy ta značka ještě neexistovala? Tady. Ne, to bylo tehdy, to byla vejška, na vejšce jsme říkali, koupíme na Abercrombie a Fitch a Hollister trička a dáme to na to Aukro, je to jako marketplace, víš, jakože nepotřebuješ vlastně tu svůj doménu. Jsme párkrát udělali, pak nám přišli fejkový trička, říká, hele, to nemůžeme prodávat, protože si zkazíme jméno. Říká, dobrý, to bylo navíc po kamarádech, takže tam by se jako rozkřiklo, ale oni prodají fejky, to by bylo blbý. No, takže to, jako, to byl konec prvního, tak jako první podnikání byl jako bankrot, fail. Takže říkáme, hele, to nejde. Takže jsme říkali, tak uděláme e-shop a dáme na něj nějaký oblečení. Protože jsme věděli, že to oblečení je nějaká jako reusable věc, jakože prostě já to dneska koupím a když budu spokojený, tak to tam koupím znova. Takže jako nějaký spotřební zboží, který když budu dávat dobrou službu, tak se ke mně budeš teda vracet. A nebylo Zalando, nebylo About You, nebo nic takového tehdy. Takže říkáme, super, no a zjistili jsme ale, my jsme na to měli nějakých 400 euro tehdy, nebo dohromady jsme měli třeba 600 euro, 300 nás stál e-shop a zbyl jich 300, 350. Prepač, si pamatáš, jaký to byla platforma e-shopová? To někdo napsal na koleni, okay. To bylo jakože custom, jako custom. Ale objednávka ti přišla mailem, takže to nebylo jako nic žádný systém, nic. A tehdy to byl brand eoblečení.com. Všechno špatně. Měli jsme těch 350 euro a přišli jsme do jednoho výrobce českého reprezent. A říká, tak my si chceme jako oblečení, jo, mě, trička, mikiny, kalhoty. A pak jsme jako počítali, tak jako když koupíme kalhoty, tak to vyjde na 8 kalhot. Říká, to úplně ten e-shop jako nenaplníme. V tričkách to bylo podobné, tak jako jsme šli níž a níž a níž, tam byly trenky a ponožky. Ponožky jsme nechtěli tehdy, jakože bílý a černý ponožky, že bychom naplnili web, to jsme nechtěli. Takže říká, tak půjdem dělat trenky. Navíc jsme zjistili haluzově, že nikdo vlastně trenky neagreguje. Tehdy to bylo to období slevomatu, takže bylo jako hodně takových těch slevomatů. A pak byl ten agregátor, třeba Pepa.cz, ten byl ten agregátor všech těch slevových. No, já si teď nepamatuju brandy, ale přesně ten agregátor. Tak říká, tak budeme ten agregátor toho spodního prádla pánskýho. Jo, že prostě pokoupíme všechny a nabídneme to na jednom místě. No a tehdy vlastně vzniká ta myšlenka, to bylo 2007-2008, eoblečení.com, to jsme dělali na vejšce, já nevím, bylo, když přišly 2-3 objednávky týdně, tak bylo super, jo, to nebylo vůbec jako... Mají na pivo? No ani to ne, protože... Jo, něco stál ten e-shop, to udržování, něco stál jako reklama, takže jako spíš jako nějaká praxe. Jo, nějaká praxe, to nás bavilo. No a 2011, my jsme odebírali od jednoho kluka z Brna značku, Infantia se to jmenovalo, myslím, že jsme odebírali ještě něco jiného. No a on měl doménu trenýrkárna.cz a to byl týpek, já tehdy mu bylo 20 a on říká, hele kluci, já potřebuji do Asie stavit elektrárny solární, a nemám na to čas, nechcete to koupit. A my úplně, hele, OK, tak pokud to budeme dělat full time, to jsme se rozhodli s tím Adamem, tak jdem na to a koupíme to. Ale pokud to už nechcem dělat, tak na to kašlem, ale tím pádem jako končíme ten biznis a jdem si každý svojí cestou. No tak jsme se rozhodli, že to koupíme. Tehdy zůstalo 600 tisíc korun, má, nevím, co to bylo, nějakých 30, ne, 20 tisíc euro, 25, něco takového. No, tak jsme to koupili v Mekáči na D1 mezi Prahou a Brnem na 60. kilometru vpravo je Mekáč, tak v tom jsme to koupili a od té doby máme trenýrkárnu, takže 2012 trenýrkárna. No a pak to bylo o tom, že my jsme chtěli nepracovat a mít peníze. Tak říkáme, musíme furt růst a v určitý moment se to zlomí a budeme mít jako peníze a nebudeme muset nic dělat. Tak zatím čekáme, než se to stane. Je to spíš naopak, že je tam víc práce, ale minimálně jsme si prvních pár let nic moc nevypláceli, tak teď máme akorát aspoň mzdu a máme to jako zaměstnání. Že máš už aj nějaký příjem z toho. No, už, no, no,
Něco málo. No, nějaký jako primární příjem to je a už mě to užívá. Chceme srandu, tak. No, tak pozor. Ale to živí už. No, pozor, jak dělám investora, tak jako často do 100 milionů, to znamená do 4 milionů euro, si majitelé vyplácejí méně než průměrnou mzdu. To je jako moje časté zjištění, kde jako tím pádem je uměle navýšený ten zisk, takže my když pak jako nedej na lámání chleba a bavíme se o zisku, tak jako musíme to normalizovat a říkáme, hele, to nemůžeme počítat, jakože tohle je zisk, když majitel vlastně si letos vyplatil nulu. To někdo musí vést a jeho odměna určitě není nula, je to 4-5 tisíc euro a to krát 12 a najednou to může být jako značně rozdíl mezi jako poptávanou cenou a nabízenou cenou. Jasně. Takže to bylo long story short toho celého příběhu, mezi tím tam bylo spoustu odnožek, jakože 2011 jsme s klukama založili ten tisk, pak jsme akvírovali Promogentu, digitální agenturu, mezi tím jsme koupili Styx jako značku a tedy, takže tam bylo spoustu takových jako malých věcí. Pojďme teraz tady značke Styx, případně teda, čo vlastně dneska predáváte, možná jaké značky, koľko značiek vůbec, možná keby se vám přiblížilo, že koľko z toho biznisu vám tvoří a ty vlastné značky versus resell? Hele, primárně, když budeme se bavit trenýrkárna business, má pánský spodní prádlo, tak tam je v privátkách aktuálně budeme něco kolem 40% biznesu, s tím, že do konce roku bychom chtěli za Q4 samostatně mít 50% v privátkách. To znamená biznesu, který si sami ovlivníme značkama, který si vyrábíme nebo necháváme vyrábět. To je v podstatě obrana proti tomu, aby jsme nebyli jako v budoucnu jakkoliv hypoteticky špatný biznis, že bychom dodávali, no, dostávali zboží od značky, která nám prostě třeba přestane dodávat, jo? Což nám se nám historicky stalo. My jsme historicky třeba značka Reprezent, česká značka, tak ta v roce 2012-2013 nám dělala 70% biznisu, takže cokoliv by se stalo v ten moment s Reprezentem, tak my bychom to odnesli taky. Bylo tam i třeba, že jeden dodavatel, Calvin Klein, tak tam bylo taky 30-40% biznisu. Takže my jsme jako jedna z těch cest, co jsme jako komunikovali s investorem, bylo diverzifikovat riziko. Jedno z toho diverzifikování rizika, hele, chceme mít vlastní portfolio, který budeme víc a víc tlačit. To znamená, my aktuálně máme nějakých třeba 70 značek, který nabízíme. Samozřejmě Paretovo pravidlo bude něco jako, že 80% biznesu nám bude dělat 10-12 značek. No a zbytek jsou prostě malý čučky, takže jako ten náš dlouhodobá strategie je, hele, pojďme to osekat na ty hlavní, protože každá ta značka bere čas, nákupčího, bere nějaký marketing a tak dále, takže chceme to mít, ten core chceme mít silný a chceme mít práce, víc zisku, což neznamená rozšiřovat portfolio, že budu mít to samý znova, ale spíš centralizovat a plus hlavně se to vyrábět sám. A pri tých vlastných značkách teda predávate ich len sami, alebo máte aj distribučné nejaké kanály B2B partnerov? V tom sme slabí. VOčko sme slabí, B2B kanály my bereme i třeba Marketplace, to znamená máme na Zalandu, na Amazonu, na Zootu a tak dále, na Factcoolu. To máme, ale jakože by nám to dělalo nějakou zajímavou část biznesu, to ne. VOčko tam jsme prostě slabí, že bychom to dodávali. My to do jistý míry ale nepotřebujeme, my máme distribučně, máme 69 Slam, máme třeba to Modibody, teritoriálně jako výhradně, my si vyrábíme značku Nedeto, značku Styx, značku Merakus a tak dále, to znamená, my když jako máme dost prodejů sami, tak my vlastně nejsme tlačený, aby jsme dělali to VOčko, takže taky to, možná jsme líní na to někam tlačit. Otázka, co by to udělalo třeba v biddingu, v marketingu, to je jaká ta výmluva, ale nebo to někomu dodávat, no a na druhou stranu to jako ten zákazník neuvidí a určitě ten přesah zákazníků s jakýmkoliv jiným e-shopem nebude jednak u jedný, takže bychom se dostali k většímu portfoliu. To máme výmluvu, že děláme přes skrz marketplace, ale to prostě něco jiného, než kdybychom někomu dodávali napřímo a měli tam třeba vendorovskou nějakou spolupráci a tak dále. Takže nedistribujeme to primárně, si to prodáváme sami. Se možná prezrať, viděl jsem, že máte celkom viditelnou tam značku Dědoles u vás. Tak jako vznikla možná ta spolupráce, vím, že v Dědoles dlouhodobo byl prodával jen přímo, potom neskôr teda otvorili i ten B2B kanál. Jo, my jsme od nich odebírali podle mě třeba 2019 už, možná něco takového. Oni pak začali extrémně hezky růst a sami nestíhali vyrábět to, co sami prodávali, takže stopli to B2Bčko. A pak jsme podle mě 2022 se znovu jako potkali, kdy u nás byla chuť prodávat to zboží, u nich už v ten moment byla chuť to nabízet i velkou obchodně, takže jsme se spojili, tehdy jsme, to bylo nějaká ta situace, kdy Dědoles, mám pocit, na tom nebyl finančně nejlíp, řešila se nějaká ta restrukturalizace, tak my jsme tam odkoupili nějakou větší část zboží,
kterou možná částečně máme i doteď, ale myslím, že už ne, a my jsme na tom udělali velkou, velkou jako dynamickou kampaň, která nám přivedla hodně zákazníků. Mm-hmm. A teď máme spolupráci, že jsme v loňském roce odkoupili vlastně slovenskou, no, českou část Didolesu z insolvence, protože oni jsou jako česká část, slovenská, tak česká část do insolvence, tam jsme od insolvenčního správce získali to zboží. To byly ty různý stánky v těch obchodních centrech. Kiosky. Jo, takže tam jsme odkoupili všechno to zboží, tak to máme teď. A znova vyjednáváme, že bychom odkupovali to zboží napřímo. Samozřejmě naše zásoby jsou trošku vyšší, tak ještě čekáme, než nám klesnou skladové zásoby. Hmm. A rádi, ten zákazník ten produkt chce, takže my jako rádi ho budeme nabízet, ale u nás je kritická ta marže, to znamená, chápu, že jsou nějaký výrobní náklady, jsou nějaký prodejní ceny a pak jsou nějaký reální prodejní ceny. A my se musíme jako dostat s tou reální prodejní cenou na určitou marži oproti nákupu, takže tam klasický obchodní vyjednávání. Mm-hmm. Jasně, chápem. Máš pocit, že vtedy, když jste zavedli ten Didoles do portfolia a nějak urobili tu kampaň, tak jste se trošku možno aj zvězli na těch popularitě vtedy? Ale určitě, no hele, od začátku trenýrkárna prodávala Calvin Klein, Levi's, Puma, prostě značky, které nás táhly nahoru. Má na začátku ten brand nebyl brand. Hmm. My jsme vlastně do dnešního roku nedělali pořádně brand, že bychom si řekli, hele, budeme ho dělat takhle, tohle jsou klíčové aspekty, to jsou ty konkurenční výhody, hmm, a podle těch se budeme řídit. Dělali jsme to tak, že hele, ten náš vstup na ten trh bylo, že jsme byli o korunu levnější než někdo jiný. Hmm. Tehdy jsme vůbec nevěděli, co děláme, a teď je to vlastně to, na čem stavíme ten biznis. To znamená, vždycky si u nás koupíš ten produkt. Chci říct nejlevnější, ale teď nechci říct něco, co by se obrátilo proti mě. Já myslím si, že ten produkt nabízíme na úrovni té služby nejlevnější na trhu a velmi pravděpodobně i bude nejlevnější na trhu s konkurenčním produktem. Samozřejmě pokud se budeme bavit o, já nevím, boxerkách z e-shopu Temu nebo AliExpress, tak tam určitě někdo nakoupí boxerky za 50 korun. A po Lidlu? No jasně, no pozor, Lidl už je relevantní konkurence, protože Lidl ti to dodá prostě, já nevím, do 3 dnů třeba nebo i zítra. Jo, pak takže jako ta služba, když to řeknu jako, že si objednáš na AliExpressu a dojde ti to mezi za 10 dní a za 2 měsíce, tak jo, možnost reklamovat, možnost si to vyzkoušet, to tam prostě není. Jo, takže vlastně ani nevím, jako jestli jde z AliExpressu reklamovat jako spodní prádlo, upřímně teď nenapadá, jak to udělám, mám nějakou zákonnou lhutu 14 dní, jo, oni tady mají sice sklady, ale musí, ale teď bych kecal jako technicky, jak to je, ale jo, ty se nám dovoláš, my ti odpovíme, my ti poradíme, všechno to máme skladem, to znamená, nejsou to externí dodavatele, takže jako musíme porovnávat porovnatelný, jo, i na Zalando, ty se vlastně nedovoláš na Zalando, ty tam jenom můžeš napsat. Ta služba je dobrá, to ne, že ne, ale jako hele, prosím vás, tenhle ten konkrétní produkt, řeknete mi jako něco víc o něm, tak to oni nemají šanci, že jo, tak oni mají 10 000 produktů, my každý ten produkt známe, to znamená, tam je nějaký jako šéf nákupu, má nějaký tým a známe ty produkty, jak na zákaznickém, tak na reklamačním, tak na nákupním, a pořád si myslím, že jsme jako velmi konkurenceschopní tou cenou i proti těm čínským hráčům, takže to je teď potřeba jako brát zřetel, teď u nás, nevím jestli na Slovensku, ale v Česku vstupuje Trendyol, turecký gigant, tak spolu vlastně Číňanem, tak bude tam obrovská konkurence, nebo už je, že u nás je About You, Zalando, Zoot a tak dále, že jo, Answer, jako spoustu hráčů, teď Allegro, teď tady stoupí další, teď Temu, teď stoupilo jako nedávno, takže my si držíme tu konkurenční výhodu toho, že my jsme ten kvalitní, ta kvalitní služba, která znamená, že to máš zítra, takže řeší ti to spoustu těch životních jako věcí, nejsem si jistý, jak ty by si plánoval, že za 2 měsíce budeš potřebovat 3 kusy boxerek, víš, jakože si řekneš, hele, to už je operu, protože budu je prát ještě 10krát, to už se seperou, to už začnou mít dírku, jo. Jako to se ti asi nestane, jako nejčastější důvod vyhození pánského spodního prádla je, že manželka to veme a vyhodí a koupí ti, aniž bys to věděl, nový. A ty si ničeho nevšimneš a nespokojená, že neděláš ostudu mezi chlapama někde v šatně na fotbale. Jo, takže tu službu máme, takže my jsme ten biznis nestavili jako nějakou strategii. Didoles určitě jsme se svezli. Určitě jo, ale oni jsou co, oni tehdy byli 100 milionů euro. My jsme tehdy byli 6. Okay. Takže jako určitě ta znalost, ty síla, ty značky, oni tehdy v Česku určitě byli, oni v porožkách udělali, nevím, 5krát tolik, co my jako celým portfoliu, takže určitě jo. Prepač, jste dneska viac partnery nebo viac konkurenti? Pro nás konkurent je
drtivá většina prodejců Chibo, Lidl a tak dále. Takže jako my nemůžeme brát jako tu konkurenci jako dogmaticky. Asi. Stejně tak my bychom bez výrobců nebyli. To znamená, v Dědolese výrobce, Calvin Klein výrobce a tak dále. To znamená, jo, do jistý míry, kdyby Dědoles nebyl, tak mám větší trh. Na druhou stranu Dědoles spopularizoval nějakou tu kategorii, díky kterým my můžeme tu kategorii taky prodávat, protože oni nasypali peníze do toho marketingu. Takže my jsme rádi, že jsou. Díky tomu my můžeme mít zase nějaký dodatečný biznis, oni taky. Takže myslím, že to je jako win-win, ale určitě, hele, kdyby tady byl ani jeden prodejce spodního prádla, tak by to bylo super. Ale takový trh, to je blbost. Ještě teda naspäť tej otázky, že které možno kľúčové rozhodnutia ty vnímáš, vás posunuli z toho levelu malého shopu na ten, do tej, povedzme, že extra ligy, do tej prvej ligy, že keby si možno aj konkrétne popísal nejaké rozhodnutia. Marže, my jsme... Dobrá, ale díky tomu jste viděli robit lepší marketing například, hej, alebo? No vůbec, díky tomu jsme nekrachli, jo, okay. Jako reálně, jakože je poměrně, bylo by nefér ode mě říct, že při 100 milionech korun, máš 4 miliony euro, jsme začali realizovat nějakou úsporu z rozsahu. Ne, ty náklady, nejlepší náklady byly při 10 milionů biznesu, znám 500 000 euro. To bylo top, to jsme to dělali ve třech, nemuseli jsme manažovat lidi, neměli jsme nějaký střední management. Všechno jsme se dělali sami. Já jsem byl v obchodě od 8 od rána do 8 do večera. Pak jsme balili a pak jsme v jednu přišli domů a v 7 jsme už jeli zase do práce. Takže jako na hodinu jsem měl určitě nic moc peníze. Ale ta firma byla zisková. No a to se nám jako dařilo, ale v poměru, my jsme třeba vydělali při 10 milionech, třeba 1 000 000 korun. No ale při 100 milionech jako vydělat 10 milionů už není tak jednoduchý, jo. Takže při 404 milionech eurech vydělat jako ne EBITDA, ale ten zisk, aby byl 400 tisíc euro, už není úplně jednoduchý. No a v té cestě máš spoustu investic. My jsme loni nainvestovali 500 000 euro jenom do logistiky, jo, do toho vybavení, toho kovu a stolů a tak dále. A to se někde muselo vzít, takže ta marže je za mě zásadní. Já třeba, když analýzu biznesy s marží, my tomu říkáme marže M2, to znamená po slevách, pod 50%, tak já vlastně nerozumím, jak můžou přežít. Jo, protože... Ale asi důležité je hodnota objednávky, ne? Průměrná. No tak dobře, tak to bych pak řekl na M4, M5. To znamená M1 je nákup prodej bez slevy, M2 je po slevě, M3 je po košíku, M4 po logistických nákladech, M5 je po PNOčku. Takže když si to také natáhnu, tak v M5 v ten moment mě je úplně jedno logistický náklad, protože já ho už vím v ten moment. A my tam realizujeme něco jako 28-30%. Jo, to znamená z té hodnoty PNOčko, hodnota objednávky už je očištěná při té M4, logistický náklady na tu věc, takže když zabalím samozřejmě produkt za 100 korun, to máš za 4 eura, tak na něm jsem asi tratnej, takže my tam máme třeba poplatek, my máme poplatek 2 eura, něco takového, to jsme okopčili od Dědolesu, za minimální objednávku, to má pod 349 korun, my máme poplatek 2 eura, jakože hele, balný, jo, protože prostě pro nás je to neziskový a my to nechcem dělat, ten biznis. Takže určitě ta průměrná objednávka beru, ale když to pak dáš do procent na té M5 třeba, tak v ten moment to je vlastně jedno a za mě tam musí zbývat aspoň 28-30%, jinak se zastřelíš. Dobré, teda mali si dobrou maržu a teraz čo, urobili jsi nějakou dobrou kampaň? Ne, marže se zvedala. Okay. Ten klíčový aspekt byl, že se zvedala. A zvedla se třeba tím, že jsme koupili značku Styx, ta měla v Česku 2018, jsme ji koupili. 20letou historii a v ten moment tam skokově, protože Styx nám tehdy dělal 6%, koupili jsme ho za 30%. Takže najednou 30% portfolia se zvedlo marží z 50 na 65 třeba. Jo, a najednou, ale super. No, jenomže my jsme pak začali dělat slavy, začali jsme být jako hamižní a používat steroidy do toho marketingu, jo. Takže kromě toho, že jsme měli vysoký PNOčko, tak jsme začali používat slavy. Říkali jsme si, máme dobrou marži, můžeme dělat slavy. No a to se nám začalo vymstívat 2022, když jsme spolupracovali s tím Dědolesem, dělali jsme velký slavy. No a najednou jsme si jako neuvědomili, že hele, přesně, malá objednávka, bacha na to, že ta nás zabije, tam jsme ještě neměli ten poplatek za tu minimální objednávku, neměli jsme dobře propočítanou dopravu zdarma, protože ona jako zní jako doprava zdarma, někdo ji musí zaplatit a tak dále. To má tu jednotkovou ekonomiku, tu jsme začali řešit tak po 10. roce podnikání. Takže to bylo něco, co my jsme se začali uvědomovat, hele, že papír, faktura, jo, 200 tisíc faktur musíme vytisknout ročně, jo, nebo dobře, tak to budeme dělat online, tím pádem ušetříme 200 tisíc korun.
No jenomže pak jsme si spočítali, že hele, no jo, ale tady máme určitý procento zákazníků, který nám to vlastně nevyplní a pošlou zpátky a nás stojí 12 euro dohledat, kdo to byl a jako co vlastně chce po nás, jo, jakože hele, on nám poslal produkt. Jo, a bylo tam jeho v lepším případě jméno, jo, ale jako a tak dále. Takže jako my jsme začali propočítávat tohle, to nás hodně posunulo. A různý systémy, jo, to znamená, my sledujeme, každý den víme, kolik máme tržbu, každý den víme, kolik máme marži od M1 do M9. M9 je po mzdách třeba marketingu, takže my víme, kolik zbývá do té firmy. V našem případě je to kriticky důležitý, protože sezónnost, jo, my uděláme říjen, listopad, prosinec, ty bláho, co to je, poslední kvartál, tak uděláme půlku biznesu. No jo, ale ty fixní náklady jsou téměř stejný po celý rok, jenom ty variabily nějakým způsobem rostou. No, takže my jsme byli ve stavu, kdy leden až září jsme byli v mínusu. A pak jsme to dohnali říjen, listopad, prosinec. No a v ten moment do toho přišel investor, že hele, my to vlastně nejsme schopni ufinancovat na 4 miliony euro, protože ta marže nebyla ještě tak extrémní. Teď máme už jako velmi dobrou marži, protože ale síla značky, síla brandu, jsme schopni mít vendor marketing a tak dále. Takže teď už jako se to plánuje líp, ale pořád jako to není 10% ziskovost společnosti, jo? Což jako tam máme cíl se dostat někde na 15% cca do 2-3 let, ale bude to až při velikosti 15 milionů euro třeba. Mm-hmm. Já se pýtám na ten vendor marketing, to je taková zajímavá téma. Počúval jsem tvůj rozhovor s Tomášem Vrtíkom pro Expandeko. A tam si právě spomínal, že se vám podarilo jako keby na nějakou kampaň získat peníze od těch partnerů. Tak je to možno návod aj pro jiných e-shopárov, že možno pracovat více s těmi dodavatelmi. Čo je pro teba ta zlomová hranice, kde se vám podarilo už si vynegociovat nějaké takéto peníze? 5 milionů euro velikost biznesu, ale jako alokovaného, to bylo tehdy se zásilkovnou, tady je to paketa, kdy my jsme přesně realizovali třeba 50% biznesu. A při kampaních s dopadou zdarma jsme viděli, že to zroste na 70. Takže jsme tam spočítali, hele, když nám dáte tyhle peníze, společně uděláme kampaň, tak my vám jsme schopní doručit jako až 70% biznesu, to má 20% bodů navíc, což bylo v ten moment 40% biznesu navíc. A to pro ně bylo zajímavé. Takže my jsme vlastně přišli s casekou, hele, přidáme vám tady ten biznis, bude to stát tyhle peníze, uděláme televizní kampaň, nám pomůže, my do toho dáme většinu plus tu práci. A oni vlastně tenhle typ reklamy by nedělali sami a přišlo jim zajímavý to udělat, protože jinak by si nesáhli na toho cílového člověka, navíc přesně nejlepší to použití toho zákazníka té služby. Plus oni tehdy rozjížděli aplikaci, takže potřebovali co nejvíc mobilů dostat tu aplikaci. Takže to byl takový win-win, to je takové jako, hele, kdybych měl poradit, tak nám se povedlo rozšířit to myšlení z vendoru z dodavatele, to znamená, hele, ty mi dodáš boxerky, k tomu mi dej nějaký peníze a já zaplatím reklamu na ty tvoje boxerky a budem vlastně oba happy, protože já toho prodám víc, tím pádem od tebe víc odeberu. Tak to je standardní asi vendor. No a nám se povedlo to naškálovat jakože přes logistický partnery, platební partnery, jo, měli jsme kampaň se SkipPay třeba, a tak dále, jo, velký hráči dokážou mít kampaň s Vizou, s Mastercardem a tak dále, takže jako jde se rozšířit, jako kde vlastně všude používám nějaký služby a tu službu, když spojím se mnou, v B2Bčku to je určitě spoustu toho, že? Tak v B2Cčku je toho ne míň, ale je to poměrně jako uzavřený. No a pak je to nějaký marketing, no, to znamená, Google má nějaký akcelerátory a tak dále, takže tam jde spoustu jako věcí vyjednat, ale hele, nevěděli jsme o tom nic a museli jsme se ptát, takže nějaký taky ty mastermindy si myslím, jsou přesně ten bod, kdy nám třeba tohle pomohlo, že jsme se začali hrozně moc bavit s těma ostatníma e-shopama velkýma, od Pilulky, Alza a tak dále. To jsme nás zase nevěděli, komu zavolat, takže my jsme součástí taký komunity, kterou třeba budeš i ty, to za mě je skvělý, takže to nám pomohlo hodně. Na chvíľu vás vyruším pri počúvaní tohto podcastu. Rád by som sa poďakoval partnerom projektu e-shopový král. Sú nimi Blueweb, firma, ktorá tvorí špičkové e-shopy na mieru, Paketa, logistická digitálna platforma, Expandeko, firma, ktorá pomáha e-shopom pri expanzii a VS Hosting, ktorý poskytuje profesionálne hostingové služby nielen pre e-commerce klientov. Sú to všetko kvalitné a overené firmy, s ktorými spolupracujem ja aj moji klienti dlhé roky, preto budem rád, keď sa na nich obratíte ohľadom prípadnej spolupráce. A teraz už si užite zvyšok rozhovoru. Dobre, poďme trošku teraz na tú expanziu. Aktuálne ste na 7 trhoch, ak sa nemýlim. No, jasne. Hele, úhol pohledu. Jo. Niekto dělá expanzi tak, že jde na Amazon a tvrdí, že je na 30 trzích. Jo. Takže my sme přímo na 7. Tak, priamo ste na 7, že máte 7 domén vlastných. Jasne.
Tak celko k tej expanzii, že ako máš stratégiu, podľa čoho vyberáte možno tie trhy, prípadne akým spôsobom sa rozbiehate na novom trhu, čo je ten váš prvý krok? Ale my sme chteli pořád prostě dělat expanzi asi 5 let dozadu, tak sme pořád vymýšleli, jak to udělat, protože tam bylo spoustu jako úskalí. Jo? Říkáme, hele, tak uděláme Slovensko. Hele, my máme dvě kolegyně na Slovensku, tak to přeložili. Jo? Prostě tu češtinu předatlili na slovenský řádek a to bylo v pohodě. A pak říkáme, no počkej, ale pokud jako budeme třeba na 6 na 10 trzích, tak tady někdo musí vyplnit 10 řádků. No to je nemožný, že jo? Hmm. Takže jako první myšlenka, rok třeba práce, takhle se škrtla. Takže takhle jsme různě jako se vyvíjeli. V roce 2022 jsme vstoupili na trh za 600 tisíc korun, má 20 tisíc euro. Jo? Teď to jsme schopni udělat za 1000 euro. Takže ta strategie je, že my jsme se teda jako poučili, jak to udělat za levný peníze na kvalitní úrovni, jo, aby to nebylo prostě, že hele, vstoupíme na ten trh tak, že bude to stát milion korun, to znamená nevím, 40 tisíc euro, pak budou fixy prostě ještě 10 tisíc euro a když se nebude dařit, tak se zastřelíme, protože zkrachujeme, protože nám to sežere všechny zisk. No, takže my jsme to vyladili tak, že teď jsme schopni otevřít trh, zadejme tomu 1000 euro plus práce lidí, to znamená, když to spočítám, tak si myslím, že otevřeme trh za nějakých jako 3000 euro a fixní náklad na udržování toho trhu je 100 euro třeba. Takže my jsme schopni v letošním roce otevřít dohromady nějakých 21 trhů otevřených, s tím, že ta investice je na úrovni třeba 40-50 tisíc euro jako top v maxu, no a pak vlastně už jsou to jenom variability, to znamená spustíme PPCčka, spustíme zákaznickou, když budeme chtít, když ne, tak tam necháme jenom e-mail a uvidíme, jak to půjde. Či prepač, čiže aby jsem chopil správně, chcete tento rok spustit 15 trhů. 15 nových trhů. Jo, okay. S tým, že tam budete tam aj nejako aktivne riešiť marketing, alebo skôr tak ako keby organika na... Alebo ako keby... Ne, ne, hele, ten plán, tak uvidíme, plány ve e-commerce v lednu, jo, to vždycky miluju. Je to plánu tak, že spustíme 15 trhů, který budou udělaný tak, že ty trhy budou přeloženy, to má to bude domény, budou přeloženy ty domény, bude tam spuštěný PPC marketing a když budeme chtít, bude tam spuštěna zákaznická. A to je ten endpoint toho prvního kroku. No a pak vždycky vidíme, jak se to vyvíjí, jo. Některé trhy zjistíme, hele, já nevím, Německo. Tady je potřeba PayPal a Trusted Shop. OK, dobrý. Takže stopujem tuhle tu fázi, musíme to doplnit a pak ji zase spustíme znova. No a Nizozemsko, tam je nějaká platební metoda ideál. Jo, taky ty různé věci, že hele, OK, takže my musíme naimplementovat Adyen, nebo já nevím, Stripe, aby jsme jako měli přístup k těmhle věcem, protože implementovat to napřímo, to je na zastřelnice, jo, nebo Klarnu a tak dále. Takže to jsou různý takový jako body, kdy to jsou nějaký aha efekty, který by bylo super vědět dopředu, ale jako žádný učený z nebe nespát, někdy se jako poptáme, ale ne vždycky dostaneme ty všechny odpovědi, takže někdy je to pokus omyl, ale už to neovlivňuje tu firmu jako na úrovni finančních výsledků, už je to spíš aktivita do budoucna, která nestojí ze stolik a když máme tu příležitost, tak to chceme využít. Při tom vstupu na ten nový trh, je ta ambice být od prvého dňa profitabilný, alebo dotujete nějaký způsobem ten trh, alebo jak to rozběháte? Ambice by tam byla chuť taky, ale to úplně není bohužel realitou, takže když tam vstoupíme od prvního dne, no, tak když to rozdělíme na to, kolik stál ten web, nebo kolik stála ta aktivita, tak ty první, který stály 20 tisíc euro, tak si myslím, že ještě ani nejsou v černých číslech. Teď si myslím třeba, já nevím, letošní rok spustíme třeba Polsko, jako za ty úplně low cost peníze, a tam si myslím, že letos bychom v černých mohli být. Ale tam je to přímo uměrný tomu, že PNOčko na začátku je třeba 200-300%, jo, takže jako... Prepaš, jdete v první fázi na ten market share a na tu visibilitu. O market share, postupně... baví se o 100 objednávkách měsíčně, jo? Takže jako market share bych to nenazýval, no, aby jsme nemystifikovali, ale jo, nějaký objem tam je potřeba vygenerovat, minimálně, my potřebujeme, já nevím, nějakých aspoň 1000 zákazníků, aby jsme mohli spustit e-mail marketing, no a v ten moment jako to začne dávat mnohem větší smysl, takže určitě to počítáme tak, že tady prostě alokujeme, nevím, 4-5 tisíc euro do té první fáze, to pouštíme do těho PPCček a tak dále, do srovnávačů, vidíme, jak se to chová, pokud ta trajektorie toho PNOčka vypadá takhle, tak jako jsme spokojení, pokud vypadá takhle, tak hele, se ptáme, není tam něco blbě, jako není ten zákazník jako nějakým způsobem jako ovlivněný něčím, samozřejmě by se s ně zeptal, PayPal v Německu je jasný, no jako jo, asi jo, nám třeba nebyl před těma třema lety nebo něco takového, takže jsme to v první fázi neřešili, někdy je to technicky složitější, když máme třeba dodavatele aplikace,
tam jako s ní nevyvíjíme sami, máme třetí stranu, no a jim řekneme, hele, my bychom tam potřebovali přidat PayPal. No, OK, my ho nemáme naimplementovaný. Mm-hmm. Takže jsme vymysleli, že přes GoPay, nebo nějakého takového hráče, tam jsme schopni mít tu zkratku na ten PayPal, jo, a jako OK, vyřešeno, ale jako nedostaneš prostě, hele, takhle to udělej a bude to fungovat. To bohužel ne, my jsme se ptali Notina a tak dále a říkali, hele, když to neskusíš, nevíš. Jako nebral bych to, že nejlepší expanze je Maďarsko, pak Rumunsko, pak nevím, Polsko, jako to je... Ještě prepřím na sekundu k té mobilné apke. Víš nám prezradit, že kolko vám generuje třeba z obratu? My jsme, aha, teď se to hodně zvedlo, bylo to třeba 2%, no 2% body, pak teď jsme to faceliftli, udělali jsme určitý úpravy, co nám funguje na mobilním webu, tak jsme to přenesli, tak to zrostlo na 4 a chceme růst dál až k 10, protože samozřejmě ten point té apky je skvělý v tom, že prostě máme větší retenci, máme vyšší AOVčko, můžeme si s tím zákazníkem mnohem víc hrát, jakože nepotřebuje takovou slevu, aby to akvíroval, protože nemá to jako na klik, aby viděl konkurenci, jo? Takže jako on má už nějaký vztah s tím člověkem, můžeme tam používat push notifikace, které jsou zdarma a tak dále, takže ta ambice je hitnout nějakých 10% do roka, třeba za ten jako konkrétní měsíc, třeba prosinec. Ale hele, jestli se to povede, nevíme, no, samozřejmě doufáme a vstupujeme víc a víc na ty trhy, kde ten mobilní biznis je jako víc rozvinutý, jo, prostě v tom, v té České republice nebo na tom nějakým, a Rumunsko, jo, prostě tam ten mobilní biznis je mnohem vyšší, než ten Česku, takže tam samozřejmě to je jednodušší hitnout tou apkou větší procento, ale v Německu to zase není úplně taková sranda, jako říct jim, hele, my jsme web, vůbec nás neznáš, ale stáhni si tohle do tvýho mobilu a doufej, že to není věr, jo, jakože, že ta důvěra samozřejmě toho Němce je úplně jiná než toho Rumuna. Tu důvěryhodnost jinak řešíte, jakým způsobem, je to cez nějaké certifikáty na porovnávačo, alebo čo jsou ty trust marky, které tam získáváte na těch trhu? Ale máme třeba, hele, docela dobrý tip. My jsme zjistili, že vlastně Google vlaječku dostanu jenom, když mám adresu. No, zjistili, to asi jako, tak když to nevíš, tak si to zjistil, ale většina lidí jsem zjistil, to ani neví. Říkám, hele, jak získám tu vláčku na tom Google? No musíš tam mít adresu. No jak ji získám? No to nevím, musíš tam mít nějakou adresu. Tak jako může to fungovat, že zvoláš kámošovi, hele kámo, na tu tvoji adresu přijde dopis za 3 týdny, tak potřebuji jenom, aby se jako přebral po samého a já si tam u tebe udělám jako vláčku, abych mohl mít recenze. No jasně, jenomže ten Google tam dá tu fotku toho baráku, takže ty když si dáš tam trenýrkáren.sk a byla by tam fotka baráku kámoše, tak to by nebylo úplně ončo. Takže my spolupracujeme s Pikito, takový obchod, který jako store in store, prostě oni se prodají o větší jednotku, dají tam nějakých 12 e-shopů, takže my máme v Maďarsku, v Bratislavě, no v Rumunsku, Bratislavě a myslím, že i v Maďarsku, tak vlastně přes tyhle ty story tam zapíchlou tu vlaječku, to znamená to i místo, kde s náma můžeš přijít do kontaktu, můžeš tam něco reklamovat, můžeš tam něco poslat a tak dále, můžeš tam ten produkt koupit, takže takhle my jsme třeba jako, že hele, jo, jsme lokální, máme tam místo, jo, nebo ty recenze různě přes ty kompáry a porovnávače různě, v Německu je ten Trusted Shop, takže je tam spoustu takových, v Německu je spoustu lokálních jako certifikací, plus, no já mám třeba platba kartou, že jo, tak v ten moment jsme Mastercard, approved a tak dále, takže různě takhle to používat, no jenom, že když nemáš na začátku recenze, jak je to složitý. Takže u nás v Česku existuje třeba služba Testuj to, no, myslím, že i tady je, a ty přes to můžeš poslat ten produkt, nějaký mám 100 zákazníkům, oni ti na to dají zpětnou vazbu, ale bacha, dají ti upřímnou, jo, takže bacha na to, že ti můžou pěkně sesekat. Takže tam ti dají nějakou zpětnou vazbu, ty to můžeš jako dostat jako nějakou zpětnou vazbu ke svým produktům a tak dále. To znamená, my jsme třeba udělali to, že jsme přeložili ty recenze těch českých zákazníků na ty různý weby, takže snažíme se všechny možný tyhle ty věci dělat. No. A chat online a takový věci. Jasně. Že tej mobilnej apke, keď sa môžem spýtať radovo, tá investícia, ako sa pohybuje do takéhoto riešenia? Chceš jít přesně čísla? No jasně, hele, my jsme apku tehdy koupili za to bylo třeba 2000 euro, oni nám ji zprovoznili, pak jsme do toho nasypali třeba ještě 1000 euro na různý, jako, jo, že hele, chceme tuhle platební metodu a tohohle přepravce, oni to třeba neměli. No a takhle to udělali, tak jsme měli apku, měli jsme radost, no a teď jsme do toho třeba nasypali, já nevím, ještě třeba 4-5 tisíc euro za ten facelift a měsíčně fíčko je, já nevím, 100 euro, 200 euro, je celkýho. Takže jako, teď neberte úplně zase řádově. Takže vlastně to je naše řešení aplikace, protože my nemáme úplně jako možnost mít jako vývoj tým na web, vývoj tým na apku a nedá se to spojit. A my jsme to zkoušeli. A robíte to s kým?
Asimbo se to jmenuje, Asimbo. Oni mají takovou jako krabici, když to řeknu, a s panem Ličkou, a oni za mě jako hele, velikost do podle mě třeba 20 milionů euro úplně dostatečný, zbytečně dávat ten vývoj, jasně, který by vyšel, nevím, na 100 tisíc euro třeba. Čekal jsem, že půjde úplně jiné, jako Balbi. No právě jako cenově, cena výkon dobrý, samozřejmě má to omezení. Ale my jsme do loňského roku neměli třeba viditelný, že jsi nemohl koupit dvě M-ka, jo, že jsi musel koupit M-ko, refreshnout tu stánku a znova M-ko, jo? Nebo v košíku přidat pluskem jako tu velikost, jo? Že to, že jak je to krabice, tak prostě není to uspůsobený každý to portfolio. Myslíš si, že to ta mobilná apka od jaké možno velikosti dává smysl, alebo komu by si odporučil, když nasleduje nějaké možno menší středné e-shopy? Ale v momentě, kdy prostě budu vědět, že ta investice je, jako, jo, když budu mít prostě, nevím, 2-3 tisíce euro a budu vědět, hele, tady bych chtěl zainvestovat do toho svého biznesu, a zejména čím menší produkt, já nevím, skříň, možná je skříň, jako auto bych asi přes apku kecal bych teď. A nenapadá mě biznis, kde bych řekl, hele, to je prostě moc brzo. Asi v momentě, kdybych neměl vyladěný web, znamená, kdyby mi napojím si funnel do GAček a uvidím, hele, příchody, no a tady mám nějaký obrovský drop prostě proti normálu, tak nejdřív bych si vyladil ten funnel, to znamená tu zákaznickou nějakou zkušenost s tím mým webem, a jakmile bych měl ten web, měl bych i ten mobilní web, tak pak bych rozšířil tu kapacitu na tohle, ale bacha na to, jako dělat to interně, jakože si nechám vytvořit apku na míru, no, za, nevím, 10 tisíc euro Androidí, 10 tisíc euro Appleovskou, a budu platit měsíčně 1000 euro za fíčko, že mi tu mojí konkrétní budou někdo udržovat, pak ta firma bude koupená někým jiným nebo krachne a já jsem přišel o ty svý peníze a oni řekl, tak tady je a spravujte si. A řekl, super, jako, jo. Či to asi úplně vám ale za mě super. Nebo já teď nechci říct, že jenom jeden takovýhle hráč, určitě jich bude víc, ale jakoby tenhle ta forma je za mě super a za mě jako s Asimbem se nám dělá skvěle, takže hele, má to mouchy, jo, my nejsme taky dokonalí, takže určitě cena výkon skvělý, ten problém nám to řeší, určitě kdybych byl jako vyloženě mobilní hráč, jo, a teď jako, já nevím, něco, co se fakt jako z 90% kupuje na mobilu, nějak jako fakt možná kryt na mobil třeba teoreticky, něco, co fakt jako 95% biznesu má mobilního, tak bych možná jako zvažoval, jako neudělat si jako fakt na míru, asi. Ale hodně bych zvažoval jako, jestli pak nebudu mít ten vendor lock, to, že prostě budu tady závislý na tomhle dodavateli, pokud to neumím upravit sám in-house, tak může mi to zrujnovat biznes. Dobre, poďme teraz na ten marketing trošku detailnejšie. Keby si mohol popísať možno vaše nejaké marketingovú stratégiu, ktoré kanály vám najlepšie fungujú. A zároveň ma zaujíma značka, ale to si poviem teda potom. Tak skúsme začať teda tým, že keby si mohol povedať, že ktoré kanály vám najlepšie performujú z hľadiska možno obratu ziskovosti. Nechci sa pred marketingovými kolegama teď jako dostať do úzkých, tak musím nejdřív říct, že musíme zvoliť nejaké jako tu metriku, na základě který to budeme volit. Jo? Většinou se říká nějaký atribuční model, nejčastější je last click z historie toho Google Analytics. Tak když to budu porovnávat jako za mě, co nám nejvíc funguje, tak to bude velmi pravděpodobně klasický PPCčka, nebo u nás to bude PPCčka velmi pravděpodobně jako u většiny. To znamená Google, u nás je to Seznamy, Facebook nebo Meta. To samozřejmě dělá to gro. No a pak tam jsou samozřejmě další kanály. A bavíme se o nějaký návratnosti. To znamená u Rojky, tak tam bude nejlepší třeba Heuréka. No jo, jenomže to nemůžu škálovat. Takže za mě u nás jako my neděláme RTB jako nákup vyloženě těch ploch, ale jinak si myslím, že děláme téměř všechno, co bys mohl výměnat, tak jsme už buď dělali, anebo děláme. Zma. A prepač, proč nerobíte RTB? Hele, zatím nám nevychází ten přímý nákup těch ploch, když si můžeme koupit přes ten Seznam, přes ten Google. Navíc v našem, ale kdybych měl business, který by byl flat, to znamená každý měsíc bych udělal milion euro, tak bych byl jako víc v pohodě. Takhle já vlastně bych reálně měl v lednu nebo v létě udělat celoroční spolupráci, že hele kluci, kupuju si od vás tady za 100 000 euro plochy, který já vím, že využiju. No jenomže ten náš, zejména poslední roky, jsou turbulentní, jakože covid, pak jako zase dolů, teď zase jako trošku nahoru, tak
je to závazek za poměrně velký peníze a my tím, že si držíme PNOčko někde jako 15% na úrovni toho těch PPCček, to znamená jako dost značný spend jde už do těch PPCček a já bych je ještě naboostoval tímhle s tím, tak bych buď ohrožoval to, že bych to nemohl dát do PPCček, nebo jako nejjednoduše se mi dělá to rozhodnutí v lednu, když nevím, co bude za vlastně v ten moment za rok, jako v listopadu, v prosinci. Když bych to nakupoval jako na měsíční úrovni, tak už by ten nákup nebyl jako s tak zajímavou slevou. Prostě já jim rozumím, prostě oni chtějí prodat ideálně v lednu, kdy jako začíná být trošku okurka po Vánocích, co největší objem na rok, aby měli teď cash a všechno ideál, i kdyby mi dali splatnosti, ale prostě jako ten závazek, hele, udělali jsme tenhle objem, drtivý většině si jde koupit ty zajímavé plochy i přes ten nějaký PPC nástroj, takže jako to je zatím náš úhel pohledu a máme pocit, že ještě nejsme tak veliký na to, aby jsme tohle museli absolvovat a realizovat. Hmm. Ale žádný učený z nebe nespad, možná se pletu, teď jsem řekl třeba něco, co někdo jiný na svých datech může ukázat, že je lepší. My jsme to testovali, ale zatím nám to neukázalo to, že by to byla ta cesta. A zase doměřit nějaký ten brandový efekt je strašně obtížný. Takže jako někdo to používá na brand, my kdybychom to alokovali, tak bychom to alokovali do performance marketingu a ten performance samozřejmě na tom PNOčku logicky by nebyl tak zajímavý. A ještě kdyby se mohl prezradit ten S-Click versus Google v Česku, rádovo, ten pomer. No, u nás je to, dejme tomu, 70-30. Hele, cílová skupina S-Clicku u nás v České republice je jako tradičnější a starší uživatel. Mm-hmm. Což samo o sobě jako na internetu pro nás znamená, že jako méně konverzní. Ano, bavíme se o... Kdyby jsme se bavili o covidu, kde prostě tahle cílová skupina najednou přišla na ten internet, tak tam to bylo zajímavý, protože oni jako, pro ně je internet rovná se seznam, jo, často. Tak jako kdyby v ten moment to bylo zajímavý, ale jinak jako teď prostě ten poměr toho S-Clicku v našem segmentu klesá proti Google. Ten Google to prostě válce už jenom tím, že když půjdeš na mobil, tak ten vyhledávač, tam není seznam, že jo, tam je to prostě Google. Což by the way byla, jestli se nebudu, taky jako nějaký spor, ale zatím myslím, že nemá jako vítěze nebo něco takového. Takže Dobré, a teda trošku ty poměry, kdyby si nám možno prezradil direct versus organický search versus PPCčka versus email marketing versus affiliate možno. Jo, aspoň rádo. Začnu tím, že 36% biznesu máme retenčního over 16 měsíců. My si počítáme zákazníka, který se vrátil, že nakoupí aspoň po druhý za 16 měsíců. Protože 16 měsíců, ta naše sezonnost je prostě říjen, listopad, prosinec, to má Q4, takže počítáme od září, což je september, jednoho roku do prosince, to má decembra dalšího roku. Protože prostě máš tam tu možnost v té sezóně si nakoupit a jestli si nakoupíš září nebo v prosinci, to už nechceme jako odlišovat. 9. nebo 12. měsíc to nechceme odlišovat, takže to je těch 16 měsíců, ten loop, na který my počítáme, že když po druhý, tak je to retenční. Jinak je to akviziční prostě prvozákazník. Takže to je první věc, je to cca 36%. Co se týče toho nějakého biznesu, který generujeme pomocí paidových kanálů, tak to je kolem 60%. Jo, historicky to bylo i 90%, ale začali jsme značným způsobem bušit do brandů a dalších kanálů tak, aby to kleslo, aby jsme nebyli závislí na tom, že přesně přijde Temo, přijde Trendyol, nasypou peníze do Allegro, nasypou peníze do marketingu a v ten moment my jsme přímo uměrně závislí tomu našemu spendu, tak to jsme nechtěli. Chceme si to PNOčko držet dlouhodobě nějakých 15-16% max. V ten moment víme, že jsme nějakým způsobem profitabilní. No, do toho ale my máme dost značný budget. My máme budget na marketing něco jako 50-60 milionů letos. Z toho jde... Korun. To znamená, bavíme se o 2 miliony euro overall. Z toho jde 60% do těch PPCček, zbytek jde brand. Mm-hmm. Jo, a v tom brandu máme mix jako rádio. Hele, do toho brandu spadá něco, co by někdo mohl říct, že je performancovýho. A my tomu říkáme brand. To znamená třeba rádio je čistý brand a třeba vouchery do objednávek nám jde do brandu, protože já to neumím PNOčkem spočítat. A už jsme se poučili, že třeba když jsme posílali SMSky, to je docela zajímavý, my jsme vyhodnocovali SMSku na tom kódu, že jsme tam poslali, hele, použij SMSku 30% na všechno s kódem SMS. No a byli jsme hloupí, když jsme to také vyhodnocovali, protože často ty lidi koupili i něco jiného a my jsme to neměli doměřit v ten moment. No tak jsme si spojili to číslo s tím e-mailem a najednou jsme to dokázali propojit
nejenom ten kód SMS, ale najednou jsme řekli, hele, tohle číslo do 24 hodin nakoupilo, takže to spadá do té kampaně SMS, no a najednou ty čísla byly dvakrát takový, takže najednou třeba to byl jeden z největších objevů loňského roku, že SMS marketing, do kterého jsme předtím dali nula, tak letošní rok máme v plánu, teď jsem to budgetoval, nějakých 30 000 euro jde do SMS marketingu. Takže to je něco, co jsme zjistili, hele, tohle je super, najednou to umíme doměřit, my máme e-mailovýho partnera Ecomail, který to nějakým způsobem je schopný i propojit jednoduše, že tam nemusíme vymýšlet brikule, takže to vidíme hned druhý den v tom samém systému. Takže tak... Přepraš, je to těž personalizované ty SMSky? Ale by to plošné. Takhle, pokud se bavíme o tom, že to ABC testujeme, tak jo, my hlavně si hrajeme s hodnotou objednávky. Znamená, když jsi předtím koupil za tolik, tak ti pošlem něco trošku jiného, než tak to jo. Ale že bychom posílali, čau Míšo, minule jsi koupil Kelviny trojpack, tak ty ti dám akci, to ne, tak daleko zatím nejsme. Když jsme to testovali různý v té naší velikosti, tak je to zatím šul nul. Že když si dáme tu práci, vytvoříme ten segment, fakt si dáme práci, že hele, vytaháme ty, co si koupil, já nevím, černý trojpack a teď jim dáme akci na ten černý trojpack, tak když spočítáme tu na hodnotu té práce navíc versus to, co nám to přinese, tak je to šul nul. Můžeme se bavit o tom, že no, ale když to takhle uděláme, tak máme menší odpadovost, to znamená ten zákazník dostane mnohem hodnotnější message, jako jo, ale nejsme zatím schopní v té naší... v tom našem skillsetu spočítat to, jestli to nemá pak ve výsledku nějaký větší negativní efekt. Takže na těch malinkých testech tam zatím nebyla průkaznost toho, že by ta personalizace byla vyloženě jako wow, jo, ale tím nechci odrážet, jo. My na našich číslech, naším skillsetem vyhodnocený. Takže možná se platem. A email marketing jako taky, tak ten asi vám robí kolko z obratu? Hele, maily nám dělají něco kolem 10%. Vím, že na tom trhu je třeba Astratex, ten dělá i přes 30. Ale samozřejmě ta žena, muž, ten segment je třeba něco jinýho. Afil nám dělá něco jako 5-6%, něco takovýho. Pak máme direct, tam bude, no, ten bude oscilovat něco mezi 15-20, podle toho, jestli děláme se, neděláme se. Navíc do toho directu padá spoustu takových věcí. Nikdy jsme to nevyčistili, jo, že bychom, máme tam, mám pocit, 5 nebo 10% takových, jakože takový ten balast, který bych chtěl vyčistit, aby jsme měli tyhle ty metriky čistší. No a navíc teď máme GA4, takže tam to vlastně, jo, ten, jestli se nepetu, neukazuje ani konverzní poměr, nebo jestli už jo, ale na začátku neukazoval, takže jsme si dopočítávali v lukru, takže je to takový složitější teď. Jako dávat ty odpovědi exaktní, no, takže zatím vycházíme z nějakého našeho interního měření, protože náš systém interně jako ty URL-ka vyhodnocuje, takže pro nějaký interní použití máme k těm GA4-kám nějakou jako zrcadlo, aby jsme dokázali říct, hele, tady jsme úplně mimo, nebo tady jsme hodně blízko. Takže to jsou nějaký tyhle ty info, no. A v SEO, ty vidíš nějaký smysl u vás? Venujete se tomu nějak aktivně? Jo, já si myslím, že máme jako jedni z mála na trhu blog, jo, třeba kde máme, my jsme nejméně 1100 článků, tak tam jsme 800 vyhodnotili, že je balast, teď my jich máme třeba 300 na téma spodní prádlo, což si myslím, že jako neznám reálně moc speciálek, možná horských kol, který by měli blog takhle jako zaměřící se jako materiálu, střihů, historie, značek, že kdo chce, tak se tam prostě dočte o těch informacích. Takže to je třeba jedna z věcí toho SEA celého. Technický SEO, hodně na to makáme. A tedy, no, jako, hele, je to taková jako obor, kde nejde jako exaktně spočítat návratnost té investice. Na druhou stranu viděli jsme v loňském roce, meziročně jsme -20% na direktu. Jo, zejména těch SEOvejch jako náznaků tam bylo hodně, takže tam jsme si vyhodnotili, hele, to je blbý, tady ztrácíme, takže letos je to jedna z priorit, kde zase chceme zamakat. Ale je to strašně složitý, jo, jestli se nepetu, já pár let dozadu jsem se bavil s Alzou, ta nikdy SEO nedělala. No jasně, když mám miliardu budget na marketing, tak SEO nepotřebuju, protože si tam ten traffic naženu jakkoliv jinak, ale... Oni ho robí, ale teda to nevolají asi SEO, no. No jasně, ano, takhle, oni to mají vyladěný, jo, zrovna jako teď jsem řekl možná hloupý příklad, ale oni to mají fakt vyladěný, jako. Na druhou stranu, kdo jiný by měl mít vyladěný. Ale jo, spíš jde i o nějaký, jako, spoustu biznisů na začátku, nebo i náš, nebyl postavený na SEO. Bylo to o tom, že hele, tady nám peníze do marketingu, ten mi dneska vydělá peníze, abych je zítra mohl dát jako
za to zboží, abych po zejtří to zase mohl prodat, jo, takže když teď nasypu peníze do SEA, tak to není jako, že dneska nasypu, zítra mám, je to spíš nějaká dlouhodobá, takže my máme alokovaný budget vyložený na to, už si to můžeme dovolit, alokujeme na to budget, ten do toho investujeme primárně na IT kapacitě a pevně věříme, že se to někam pohne, ale je to nepredikovatelný, často nějaký update Google, který je úplně jako scestnej, jo, nebo scestnej. Rozumím jim, my na to třeba doplatíme, někdy ne, takže se to i špatně jako plánuje, že hele, tyhle peníze dám, teď tady vydělám. Takže neříkám, že to je špatně, za mě to určitě jedna z nutných kamenů úspěchu, zejména při zdražujícím se marketingu, ale do třeba ještě 2 roky dozadu jsme na to neměli úplně alokovaný fokus a tak dále. Pro zajímavost, jaký nástroj používáte na SEO? Hele, Marketing Manager Collabim, tam máme, my hele, jako máme vlastně třetí stranu, my nemáme interního SEAře, okay. Takže máme třetí stranu, kterou využíváme a tam má naší důvěru v tom, že on řekne něco, my to uděláme. Okay. Jo, tam jsou navázaný i kopíci, takže my vlastně tohle to neumíme řešit interně, takže to máme externě řešený na úrovni té konzultace, my se dozvíme v ASE něco máme udělat a to podle jakých priorit implementujeme. Oni robí link building pro vás? Jo, jako takhle, máme pana Rejnuše, Rejnuš nám zařizuje jak to technický, tak ten link building zase on zařizuje. Takže není to tak, že bychom toho jednoho freelancera, který by to všechno dělal a máme toho jednoho freelancera, který nám to zařídí. Jasně. Jestli něco dělá Kuba, to nevím, ale zařídí nám to je pro nás důležitý. Dobre, poďme trošku na ten branding, lebo to asi zhodneme, že v ďalších rokoch bude veľmi dôležitá vec na tom trhu. Tak ty si hovoril, že nejak meníte trošku, tam ste do toho investovali viac času, fokusu na ten brand, tak čo všetko sa zmení možno v tej komunikácii na vonok proti tomu, čo ste robili doteraz? Jo, tak do 2 let se změní to, že z té komunikace, kterou jsme měli rozstřelenou, jakože my jsme sami zjistili, že třeba ještě minulý měsíc jsme měli špatně loga na webu, jsme měli s přechodem a mají být bez přechodu. Hmm. Takže jako my jsme to vůbec neřešili. To bylo něco, co my jsme neuměli spočítat. Hlavně my jsme 12 let podnikali tak, že my jsme byli třeba 4 až 6 týdnů od krachu. Jo, každý jednotlivý týden. Já jsem to tady popisoval jenom podcastu, já jsem byl konkrétně v existenčním jako stresu 12 let, v tom, že když se nám nepodvede podnikání, moje máma přijde o byt. Jo, budu muset za ní přijít, hele mami, nepodařilo se a oni ti vemou ten byt, ve kterém teď bydlíš. Takže my jsme byli reálně 4 až 6 dnů, 12 let v řadě, od toho, že když teď se nepodaří jako jeden týden, 2 týdny, tak nás to posune do toho, že budeme insolvenční a asi budeme muset na sebe vyhlásit bankrot. Takže jo, a mě jsme podepsali nějaký ty parádní směnky v bance a to bylo vždycky super. My jsme si zvykli na to, že jsme jako na téhle úrovni existovali, fungovali a tam nebyl jako prostor na ten brand. Jakože bych si řekl, ale víš co, teď super, tak teď vezme 1 000 000 korun, 40 000 euro a dáme to do brandu nějak. Jako, to my jsme nebyli vůbec na to jako naladěný, protože my jsme potřebovali zítra zaplatit výplaty, na které jsme dneska neměli. Tak to se změnilo nějakým způsobem velikostí toho biznisu a tím fokusem na tu marži a tak dále. Zma už to nebyl jenom ten market share, byl to i ten zisk. A my jsme byli vždycky jako zisku, až na jeden rok po vstupu investora to byla řízená ztráta. Jsme byli vždycky v zisku, a nebylo to zisk, jako který by ti něco vyřešil. Jo? Při 100 milionech jsme měli zisk, 6 milionů. To nic nevyřeší, to ani nevidíš v tom cash flow. To si ani nevyplatíš. Jako to je, já 100 milionů, to je dobrý, to už asi nic, jakože to je nula. Nebo my jsme takhle, nechci říct jako obecně. Takže my jsme až letos vlastně máme brand manažerku, protože alokovanou na to, že hele, zady to, že ta naše komunikace bude homogenní, bude nějak, s nějakou message konkrétní, to do teďka jsme říkali všude jenom, náš branding bylo, že budeme co nejvíc lidem říkat trenýrkárna. Jo, a zachytil jsem ty radiové spoty. Okay, super, díky za feedback, takže se nám to povedlo. Co nejvíc rozkřičet trenýrkárnu. No a jelikož ten název asi odpovídá, co děláme, tak to je asi jako celý, jenom tam přidáme, že tam koupíš trenky, jo, kdyby jsi nebo jestli tam koupíš trenky, takže když budeš tí trenky, dělá trenýrkárnu. A to byl vlastně celý náš branding. Na druhou stranu, teď jako v Česku, máme, měříme si znalost značky a máme ji nejvyšší, máme nejvyšší podpořenou znalost značky na trhu i s dědolasem, se Startexem a tak dále, což jsou miliardový biznesy. Takže jo, podařilo se nám to spojit, tu asociaci, a teď druhou asociaci, co budeme spojovat, že jako nejvýhodnější nabídka. Mm-hmm. A to je náš branding doteď. No a teď budeme dělat i hezky, jakože ty se koukneš na náš web a velmi pravděpodobně se ti nebude líbit. No ale on je 2x konverznější než nějaký průměrně jiný web.
Tím funnelem, teď nemyslím jako, že díky marketingu přijdou ty lidi a nakoupí, myslím jako ten funnel toho odpadu, tak je velmi dobrý. Okay. Jo, stejně tak máme, když už se dostaneš do košíku, tak jako 60% lidí si u nás nakoupí, což je obrovský číslo. Prepač, by the way, jak to můžeme prerušit, měru konverzie máte jako takovou nějakou průměrnou? Ale pohybujeme se mezi 3 a 11, myslím si, že loni... Na kanálu a podle sezóny asi, ne? No a myslím, že loni jsme od června nebyli po 4. Jo, takže jako my jsme poměrně vysoce konverzní biznis. Mm-hmm. Zase je to přímo uměrný tomu trafiku. Má nekupujeme si porno trafik, kupujeme si jako poměrně specializovaný trafik. A hodnota objednávky níže, jak si kupuješ chladničku, takže. Určitě. No jasně, je to na úrovni nějakého jako rozhodnutí poměrně jako jednoduchého, hele, trenky. Ano, černý, jo, máme. V L-ku. Ta hodnota objednávky asi jako se pohybuje. 40 euro máme, taková, je to přímo uměrný té dopravě zdarma. Zdarma, ale není zdarma, ale ten marketingový claim tam je. Takže tam si povíme, je to bez DPH, takže máme reálně třeba 50 euro. A je to něco, kde víme, když se budeme pohybovat, tak to je to ziskový. Mm-hmm. Jo, my jsme to hodně odsekali, že jsme odsekali ty malé objednávky, že jsme přestali prodávat ty samostatné ponožky jako ve výhodných baleních. Máme tam to balný a tak dále, takže jsme se posunuli hodně nahoru. Máte vlastní web, máte mobilnou apku, si hovoril, načrtkoval si trošku marketplace, tak keby jste nějak rozdělili tyto predajné kanály, že čo všetko vám funguje, případně jaký tam je rozdělení na tom? Jediný, co funguje výborně, náš web, zbytek jsou takový ten doplňky. Balast kolem toho. Web, náš web a mobilní web, jo, to my bereme jako jednu věc. Jasne. Apka nám dělá nějak do těch 5% bodů toho biznesu, si myslím, že letos to udělá. No, ale všechno ostatní pak jsou jako čučky, malinký, a kolem 1%, jo, Amazon, Zalando, má marketplace jako celý, budou třeba 2-3% body, ale to je jenom jako když se daří, jo, teď jsme zjistili třeba Zalando, jsme to tam zalistovali a oni nám po roce řekli, hele, tohle z toho už tady je 4 sezony, tak vám to delistujeme. A my úplně, co, to jsou černý trenky, to nemá jako sezonu. No a my takhle máme v oblečení prostě pravidlo. Okej, dík moc, a co s tím teď máme udělat? To má ten Ean, který jste teď delistovali. To si zaříte, nás to nezajímá. Super. Takže jako, jo, ale to je to jako spoléhat na tu třetí stranu, no. To znamená jako, že bych chtěl mít biznis postavený na tom, že Zalando budu... Já vím, že na Amazonu je spoustu skvělých business caseů. Já to nerozporu. V našem případě se toho trochu bojíme, že nějaký tady hráč vlastně má plně v ruce to, jestli já budu příští rok mít podnikání nebo ne. Samozřejmě, když budu velkou obchod a budu to přesně prodávat, tak to je super. Ale pokud tady mám živit ten B2C segment, to má těch 50 zaměstnanců, který to balí a tak dále, my to dropshipujeme všechno, tak to je problematický. Kdybych měl ten výrobní biznis, má vyrobím paletu, pošlu jim to, oni to prodají, tak tam je to samozřejmě trošičku něco jiného. Ale taky jako je to. Ale 10 lidí, 10 názorů, jestli je lepší B2Bčko, B2Cčko. Myslím, že mix je jako nejlepší, samozřejmě podle segmentu, ty asi B2Cčko moc dělat nebudeš, nebudeš být B2Cčko, ale to máme také rozdělení. Co máme dál? Váhočko moc neděláme, neumíme ho, nemáme na to tým. Znamená, není to výmluva, nebo je to realita, ta moje výmluva, nemáme na to tým, určitě bychom to dělat mohli, neumíme to. Prosím tě, a ještě k tým marketplacem, to je taková velká téma teraz, tak máme tu nástup Kauflandu, Allegro. Ďalšie nejaké špecializované. Očakávaš ty, že v tom regióne, v horizonte, dajme tomu 5-10 rokov, že to môže byť podobný pomer na tom celkovom e-commerce, ako dajme tomu na západe? Alebo aký očakávaš vývoj v tomto smere? Bavíš sa na západe ako Amazon, jo? Jo, ten hegemon. Ale nejsem si istý, že tak geniální produkt, ako má Amazon v Americe, sme schopni vytvořit tady. Už jenom ako tej vláho, ako kolik tu bude hráčů, jo? Jako... Pokud jim se podaří sem dostat ty sklady kvůli tím celním, jako, hele, Amazon ti v Americe to doručí prostě blesku rychle, jo, bydlíš v baráku, takže on ti to hodí takhle před dveře, vyřeší, no, jo, a ty vlastně nic nemusí řešit. Takže tady jako je ještě to delivery trošičku, jako, jo, ta pošta ti to musí proclít, nějakým způsobem doručit, je to nějaký malý obálce, tak jako ty mikro věci asi v pohodě, jo, já nevím, holka si koupí nějaký taký to po ty oči, jo, taký to, aby neměla kruhy pod očima, jako v pohodě, jako. Ale jako mít na to jako nějak jako navázaný ten životní styl, jakože budu, já nevím, jistý, že každý pondělí mi to doručí něco, jako prostě od jídla, všechno. Nejsem si jistý, jakože ten marketplace dokáže nahradit úplně ten, tu speciálku, jo? Jako pokud jo, tak by v Americe přece nic jiného než Amazon nefungovalo. Na Amazonu si koupíš reálně úplně všechno. Tak proč by tam byly ty ostatní e-shopy, jo? Tak to je asi odpověď jako
Jo, asi bude to velký segment. Na druhou stranu je podle mě velký rozdíl mít jako jednoho velkého hráče na tom trhu. Jo, je to Polsko, Allegro. Jo, Polsko má obrovský procento, v Allegro má obrovský procento v Polsku. V Rumunsku zase EMAG. Obrovský procento, mám 20% biznesu tam dělají. Jakože to, toho celého trhu. Tak to je podle mě jako rozdíl. Jo, ano, máme v Německu Zalando About You oproti Amazonu. Amazon je marný jako na ten textil, prostě nemá ten, ale ten web je reálně hnusnej. Jo, takže pokud je to nějaká inspirace pro tu ženu, tak jako reálně, když se na to podíváš, tak je to fakt hnusný, oproti třeba Zalando, ty mají hezky zpracovaný, ten košík mají hezky zpracovaný, prostě na ten textil, úplně jinak udělaný. Jo, stejně tak já nevím, třeba u nás má Notino, nebo i třeba nějaký Alenza, to, že si vyloženě vyzkoušíš třeba ty brýle, jo, mám u vás tu ten Airy, mám pocit, to má taky. Tak jako tuhle službu, že by jako dokázal ten marketplace jako, že by je jako zajímaly nějaký brýle, jo, když máš prostě nám 1000 kategorií, že by se jako možná jo, ale nikdy nebudou tak dobrá speciálka. Znamená na ty produkty, kde nepotřebuješ nějaký poradenství, si myslím, že klidně jo. My si myslím, že máme ještě výhodu takového trošku jako toho spodního prádla, to jako intimní produkt. Jo, že jako mám pocit, že když si představíš tu cestu z té Číny toho produktu k tobě domů, za 50 korun, tak můžeš mít pochybnost, jako jestli si to chceš dát fakt na sebe a nějaká trvanlivost toho produktu, nějaká kvalita toho nějakého, ta zaručenost toho, že opravdu ti to neudělá nějakou vyrážku versus tady prostě od lokálního hráče si to, takže tam my třeba si myslím, jako máme nějakou výhodu toho, tý speciálky, ale já si mám jistotu, ale pokaždý jsme se báli a pokaždý jsme přežili. Samozřejmě je to dražší a dražší, takže musíme hodně pracovat, stojí to hodně úsilí, jo. Zalando přišel, říkal, tak to je konec, jo, to tady jsme úplně zbyteční. A jsme tu, jo, About You Zoot, fakt cool, jo, teď se třeba, mě hrozně zajímá, co udělá vstup Trendyolu na ten trh oproti fakt cool, protože fakt cool, jestli se nepletu, dělá poměrně značný procento biznesu s Trendyolem. A strašně mě zajímá tohle, protože to už není jako, že přišel Trendyol a oni mají taky spodní prádlo. To už je jako, že hráč, přímo tenhle ten jako jejich dodavatel sem teď stoupí a to podle mě odpoví na to, co to v budoucnu udělá na úrovni toho celého trhu. Osobně si myslím, že kdybych měl mít, pokud fakt cool krachne, protože jsem přišel Trendyol, který jim vlastně vzal celý ten biznis, tak začnu mít obavu, co ten jako marketplace umí. Ale pokud se tohle nestane, tak podle mě tady bude furt spoustu hráčů a nějaký ten píseček mít budou. Jde akorát o nějakou ziskovost. Se možná zpítám na retail, na kamene, nějaké prevádzky, predajně, showroomy, čokoľvek. Plánujete v tomto směru nějaké aktivity? Neumíme to, rádi bychom to plánovali. My jsme to zkoušeli v OCčkách, prostě mít ty stánky, listopad, prosinec, to znamená ty nejlepší měsíce v roce. Nebyli jsme ani na nule, jo, takže my to neumíme z nějakého důvodu. Takhle, myslím si, že ani, jako když půjdu na ten dědoles, myslím si, že to je jedna taky z věcí, co vlastně jako nebylo ziskový, jo, takže jako udělat tohle v tomhle segmentu ziskový je hrozně obtížný, jo? Jak říkám, jako hele, nás novej trh vyjde na pár tisíc euro. Ten stánek, jako sám o sobě, vyrobit třeba 6 tisíc euro, zaplatit tam nájem na celý rok dopředu, zaplatit ty zaměstnance, tak jako vlastně, a kolik to udělá reálně ten stánek, jako má potenciál udělat 1 000 000 euro? No asi ne, takže jako proč vlastně bych měl ten fokus mít na tohle, když tady za pár peněz jsem schopný otevřít ten trh a jeden z nich může být jackpot. Já teď nevím, jestli jako nějaký z nich bude fungovat dobře nebo ne. Vím, že některý z nich fungují blbě, ale tím, že jsem schopný, no ten business case máme postavený, takže jsem schopný ho osekat, takže mě bude stát 200 euro měsíčně, tak jsem s tím vlastně v pohodě, protože rizikovost nemám. Ale pokud tady postavím stánek nebo obchod, tak tady to riziko tam je, to je prostě hodně peněz každý měsíc. Takže my to neumíme, myslím si, že to je skvělý, třeba v botech, mám pocit, že ten biznis je krásný, třeba v našem segmentu Vasky, nebo v našem segmentu, na českém e-commerce Vasky, ten má vlastně 9 obchodů a tam to krásně ukazuje, že tak to jde škálat, food shop, to je taky krásný příklad toho, kde ten retail podpoří ten celý biznis a tak dále. V těch botech si myslím, že je důležitý mít možnost si to zkusit, to znamená, jak má to ten biznis, že si to potřebuješ zkusit, tak jako podle mě ten obchod je důležitý, jo. Na druhou stranu sako, jo, tak ty si koupíš na Zalandu 3 saka, jedno a dvě pošleš zpátky. Ty zase otázka, je to udržitelný, je to jakoby ten fair směr? No asi jo, prostě se to tak děje, tak jako my nemůžeme polemizovat. Takže hele, ten retail v těch určitých segmentech za mě určitě je jako jedna z důležitých věcí. My ho neumíme,
A zrovna včera jsme měli brainstorm, jestli to třeba neposuneme minimálně jako v těch nějakých hlavních třeba městech, jestli by nám to mohlo dělat nějaký značný část biznesu. Myslíme třeba, že by to podpořilo ten brand, zatím to děláme přes to Pikito a je to nějaká minimalizace toho rizika. Čo ma ešte zaujíma, je ta značka Nedeto, lebo teda zahraničí fungujete pod týmto brandom, tak iba pre zaujímavosť, teda, že či plánuješ aj v Československu nejakým spôsobom to tiež neskôr nejako rebrandovať, alebo tu zostávate? Nemáme na to koule, něco jako zásilkovna, která přebrandovala zbytek z všech trhů, kromě Česka. My jsme se koukali u Notina, nějaký case studies, jak to udělali, tak v Polsku je to stálo snad 20 milionů korun na té reklamě. To jsme nějakých milion euro na té reklamě a 6 měsíců jim trvalo dostat se na ty samý čísla. To si nemůžeme dovolit v Česku. Navíc jako vlastně v Česku nám to... nám úplně nutně nevadí, že ty brandy jsou jiný. Jo, jako já vlastně nevidím úplně ten rozdíl, jasně, vizuál a tak dále, ale oni jsou, jako ty loga jsou úplně stejný. Jenom barevně, jenom mají jiný písmena. Pro toho grafika to už není takový rozdíl, stejně do toho musí šáhnout, aby to přepsal na jo, maďarštinu, rumunštinu. Takže jako není tam úplně jakoby taková úspora toho oproti tomu, jaký by to mohl být průser, kdyby se to nepovedlo. Navíc aby se určitě nepovedlo, protože naše jako do toho brandu je zainvestováno fakt hodně. A jako to, ten propad by byl jako obrovský. To je můj osobní názor, samozřejmě může mi někdo vyvrátit co mluv. Ale do toho zahraničí už jsme chtěli nějakou značkou. Navíc, hele, trenýrkárna není přenositelná, jo. Takže mínus, hele, my když jsme se rozhodli podnikat, tak jsme věděli, že při 100 milionech korun, to znamená 4 miliony euro, to začne být limit. No a říkáme, hele, a měli jsme, nevím, 50 tisíc euro tržbu v ten moment. Říkáme, hele, až budu mít 4 miliony euro, tak to budu řešit. To bude dobrý problém mít. Ne. Jo, tak po 10 letech, nebo jak dlouho to přišlo, říká, OK, tak teď co s tím? Jako vlastně ten trh vykrystalizoval v to, že je to vlastně konkurenční výhoda v tom, že jsme jednoznačně definovaná speciálka, která nemá ani dvojku na tom trhu. Jo, jako na úrovni speciálky. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že spodního prádla prodá, podle mě největším hráčem bude Lidl, jo? Co se týče jako online prodej spodního prádla. Jo, pak samozřejmě bavíme se o nějakém Zalandu a tak dále, ale jako nejsou to ty speciálky, jo. Zma, my si myslím, že jsme největší speciálka multibrandová a ty se samozřejmě můžeme bavit, no, Dědula si udělá určitě víc než my, 100% úplně. No, ale to je ten monobrand, jo, zma, tam si nekoupíš Kelviny a tak dále. Takže jako my, když si budeme definovat ten trh, tak pánský spodní prádlo, tak tam budeme jako ten hegemon, ale určitě budou větší hráči, který ale nejsou speciálky, takže jako co se týče tohodle z toho, tak tam jsme jako přemýšleli nad tím brandem, takže ten necháme, co se týče té expanze, tak tam jsme si zvolili brand, který nic neznamená, to má to byl cíl. 6 písmen, libozvučný, žádný i, žádný s a takový ty... Tebotka.com? Máme, to bylo jako, musíme mít všechno, jinak do toho nejdem. Okay. Takže máme úplně všechny domény koupené, které jsme chtěli. Máme tam i licenci, nebo tu ochrannou známku na e-shop a i výrobu. My jsme chtěli vlastně značku, která bude jak ten e-shop, tak ta výroba. To znamená, my jsme chtěli tu značku, kterou můžeme i budovat. A jedinou změnu jsme udělali, když je to ten produkt, má to spodní prádlo, tak jedno to e-čko je opačně. A když je to ten e-shop, jako ten reseller, tak je to normálně, nejde to jako normálně napsaný. A ty loga jsou trošičku jiný. Ale máme to pod svou správou a je to vlastně značka Styx je vyráběná čistě v Česku, ale ta naráží na limit marže, protože prostě ten výrobní, hele, ten produkt nevyrobím prostě pod 5 euro. Nemám šanci. Prezemovost ta .com doména byla drahá? Ne, my jsme koupili, to nebylo zaregistrované. Fakt? No, Nedeto? Nedeto.com? Wow, to jsem překvapený, lebo s těmi dotkom domenami je... Ale 2019 jsme toto řešili a... To je super. No a my jsme právě všechny domény nemuseli jako vůbec řešit. Ochranný známky jsme nemuseli řešit, protože to nic neznamená v žádný zemi. Takže to bylo docela fajn. No ale hele, řešili jsme to třeba 3 měsíce a pak ten nápad vznikl během jedný minuty, jo, jakože kolegové to nějak vymýšleli a už nevím, kdo to řekl, že já tak ukopčíme Notino, tak oni dali Notino, mně se teda nelíbí to no a no, jakože to je negace, v Česku já, nejde to je, nejde to OK, ale jako to nás nezajímalo, protože mi ten, napadlo, jako jo, ale je to mezinárodní brand, věděli jsme v Česku, Slovensku toho necháme, takže to byla ta, díky čemu jsme Nedeto. Jasně.
By the way, keď sme pri týchto, pri tom kilovaní značiek, tak čo si myslíš o tom teda, že Allegro, pokiaľ to teda správne vnímam a čítam, tak sa plánuje zabiť značku MOL? Mají na to peníze, tak proč ne? Ty bys to urobil? Já nemám jejich rozpočty, ale takhle, já kdybych byl nima, to se jako krásně říká, tak bych jako nezvolil tu kampaň, kterou zvolili, jo? Jako třeba větší MOL, jo? Tak jako to je první věc, ale to je marketingové. Co říct, že strategicky, jestli bych to zabil, já jim jako rozumím, oni jsou prostě moc velký na to mít tady nějakou plívu v České republice, Česko, Slovensko, Maďarsko, jako rozumím tomu, proč to udělali a takhle já, kdybych měl ten cash a bylo by mi to úplně jedno, protože jsou, že jo, oni jsou akciovka, která je prostě na trhu, tak to rozhodnutí dělal někdo, kdo prostě je jenom placený. A pokud to nevíde, tak on dostane jenom výpověď, ale nevezmou mu barák. Takže, no, to názor má zároveň. No, jako, hele, v takhle velikých, já jsem nikdy nedělal takhle veliký rozhodnutí na takhle velikých číslech, okay. A neviděl jsem ten insight, jo, jako neviděl jsem, oni tvrdějí, jestli jsem to v průběhu roku čet, oni tvrdějí, že mají víc objednávek než MOL, jo, na tom českém trhu, nevím, co je na tom pravdy, nevím, jako, za kolik a tak dále. Na druhou stranu myslím, že znalost značky toho MOLu byla poměrně značná. Podle mě byla brutální, jako v Československu. Takže proto se na to pýtám, že... Ale víš, oni jsou obrovský v Polsku, takže jako, když to řeknu, jako, pokud bys mi řekl, ale stále je to jeden procentní bod jejich marketingového budžetu, tak bych řekl, klidně. Jako, jestli to majitelům udělá radost, klidně. Jo, takže jako, asi takhle. Jako, rozhodně si nemyslím, že Allegro je jako jednodušší název, nebo že má nějakou výhodu proti názvu MOL, jo, jako za mín písmen, za B zavedenost, za C Allegro, těžko říct, jestli tam neudělám nějakou chybu v tom názvu, jasně MOL měl jako, ale... OK, tak to je taková polemka. No. Dobré, pojďme dělej, pojďme se pozrieť na vaše IT platformu. Má prekvapilo, keď si mi podal v príprave, že teda bežíte na PrestaShope historicky, tak možno keby si popísal, že ako prebiehal u vás ten výber tej platformy, ako sa vám to osvedčuje, tá Presta, a prípadne ako uvažujete o tom do budúcnosti. Ale nebylo variant moc ako iných, jo? 2000, my sme začínali 8 nebo 9, tak to bola tá na koleni udělaná. A pak 2011 jsme vlastně začínali na PrestaShopu. A tehdy nebyl ShopTet to, co je teď. Jo. Jako já začínat znova, tak jdu na ShopTet. Si vůbec nic neřeším. A ten zase nemá multishop, takže tam asi bys nerozuměl. No, teď jo, ne, se neplatu. Teď už jde mít, jako platíš to vem, tak per... Takhle, co jsem se bavil s kámoša, co to mají, tak platíš per web, ale jde to centrálně přeložit. No, ale pokud vím, nemáš jednu administraci pro všechny trhy, jak se nemělím. Ale kecal bych, jsme někdy okay. Čemu nerozumím. Tehdy tehdy jsme neuvažovali vůbec o téhle variantě. Tehdy to bylo o tom, jak jednoduchý je tam dostat produkt, jak jednoduchý je to navázat na marketing a jak jednoduchý jsou nějaký ty úpravy, protože my jsme od začátku máme štěstí na to, že máme interní IT, který je velmi schopný a ty úpravy jsou schopný dělat. To znamená, jít za ShopTetem, čus kluci, potřebuji napojit Zalando před 3 lety, tak si myslím, že jako jo, máme to v plánu, nebo tam by bylo asi spoustu takových věcí. Zase je mnohem jednodušší různý ty addony mít třeba VMSko, jo, my jsme si napsali své VMSko, což kdybych neměl interní IT, tak nevím, jak bych to udělal, takže bych šel na nějakou třetí stranou, čau, vy máte hezký VMSko a potřebuji ho napojit na ShopTet, jo, máme tady prostředníka, který nám to propojí. My ale tím, že máme, ale zase bys tam měl spoustu mínusů. Má je to nějaká krabice, VMS, warehouse management systém, který nějakým způsobem pikuje, máš nějaký jako daný, jak to dělat. Je to nějaká neefektivita, blablabla. Takže my máme jako v tomhle štěstí tohle z toho. To znamená, my jsme, hele, představ, že má spoustu mínusů a má spoustu plusů. Mínusy jsou to, že nevím, má blbou rychlost adminu v téhle velikosti a tak dále. Na druhou my jsme věděli od začátku, že Foodshop při 500 000 byl na PrestaShopu. My jsme měli jako, hele, ten systém to zvládne, jde akorát o to, jako jak moc ho budeme muset tunit, ale nějakou péči jako stejně potřebuje. A... Že jste vlastně nenarazili na nějaký limit toho řešení pro vás. Ale jasně, že potřebuji víc ajťáků. Jo, jakoby nejdražší položka ve firmě, IT, jako jednotkově, jo, ale jako, že by tam něco nešlo, tak ne, spíš ten limit té architektury, jo, to, jak je to vevnitř udělaný, že prostě
Jenomže to na začátku nevíš, prostě ty nevíš, že hele, ale při, nevím, teď při 10 objednávkách za vteřinu už vlastně ten systém ti začne kolabovat, protože ty pokud neuděláš jako dedikovaný košík per uživatele, tak vlastně jako jak to uděláš, takže my vlastně máme to, že akceptujeme to, že máme třeba to, že prodáme produkt, který nemáme, protože my ti ten košík jako nealokujeme na tu návštěvu a nedáme ti tam těch 20 minut prostě odpočet, máš ho prostě v kukyně furt zapamatovaný. A je to nějaký limitý presty, kde vlastně, kdybychom to udělali, tak tam bylo spoustu úprav toho košíku. Na druhou stranu pak je tam spoustu nějakých jednoduchých věcí, které jsou... Ale to by byla obrovská polemika mezi něčím, co neznám. Já neznám jako třeba ten shop, teď jako tak do detailu, jako znám ten PrestaShop. Nebo mám ShopSys, ale zase je to o tom, že když mi ten ajťák zítra zavolá, že končí, tak oproti nějakému systému na koleni, nebo oproti nějaký firmě, která by mi to vyvíjelo, že zkrachla, tak jako vlastně bych to takhle vzal a zahodil a měl bych problém, což třeba historicky je Růžový slon, tomu se tohle to přesně stalo, že mu odešel ajťák, který to dělal. A teď jako co? Tak jako vlastně by tu prestavu někdo měl být schopný jako převzít. Teď samozřejmě polemizum, jako byl by, nebyl by, ale je to nějaký frame, který by měl být něco jako rozpoznatelný, tu logiku by tam někdo měl mohl najít. A ty agentury jsou. Takže... O nějakom Shopify neuvažuješ zatím, nebo něco podobné? Zase, tehdy nebylo, teď je. Tady máme třeba Econeu na našem trhu, která je takový průkopník. Mm-hmm. Takhle Shopify má super věc a to, podle mě to zabije ShopTet. Teda zabije podle ShopTetu, jestli jako takhle má metr a začnou stříhat. Jakmile Shopify sem jako přišlo, tak si myslím, že to je řešení, který je geniální. Navíc Google ti řekne prostě, hele, tahle ta novinka, že budeš prostě mít AI-ko za těmhle PPCčkama, bude k dispozici od Q4/2023 pro americký zákazníky a pro zákazníky Shopify. No a v té momentě, že je to game changer, že jo? Tak jako já můžu mít přístup tady do Google lepší, jako já můžu mít lepší marketing díky jako jenom platformě? Takhle, za první podle mě je to kartelová dohoda, která vlastně by neměla být na tom trhu. Jakože, hele, když máš tenhle e-shop, tak máš vlastně lepší přístup k službám, které za mě jsou monopol, takže by neměly by jako takhle být, jako můj osobní názor. Ale když už teda to je povolený a žádná jako vláda se proti tomu neohradí, nebo uživatelé, tak OK, tak v ten moment je to za mě jako skvělý. Ale nemá to ještě takových těch spoustu napojení. Navíc ono, kdybychom si tam naklikali všechno, co my chceme, jo, tak ono je to na jako přímo uměrný dvěma interním ajťákům a my teď máme jednoho, takže my to teď jako máme o polovinu levnější, než bychom to všechno měli na Shopify a stejně by si to nebyl schopný všechno jako bez těch ajťáků udělat. Takže za mě je to skvělý, pro mě je to budoucnost, jako jestli něco v budoucnu budu řešit, tak tam top, jedna z top řešení bude to Shopify. Mm-hmm. Ještě pro zajímavost, vy asi v těch kampaniách máte v rádiu, asi máte dost velké píky na tom webe, předpokladám. Vůbec. Nemáte? Sezóní. Jako takhle, jako že takhle. Ano, když dáš první reklamu do televize, první, a tak v tom prime timeu, tak tam uvidíš takhle vystřelí nahoru, jo, takže ano, je dobrý zavolat, my máme VS Hosting, je dobrý zavolat VS Hostingu, hej kluci, máme tady televizi, tady jsou ty minutový ty, tady očekáváme obrovský píky, myslíte si, že to zvládne, jo, ne, když ne, posílíme server plus, vy tam buďte připravený na to, že to tam budete optimalizovat. Rádio vůbec, to jako... Či není to taký nárast násobný, že by to... No tak první věc, co děláš, jako když koukáš na televizi a do kolika lidí to jde, jo? Jde to, já nevím, do milionů uživatelů a oni mají v ruce mobil. Jasně. Jo, co děláš, když používá rádio, většinou řídíš, to úplně jako, nemáš jako hned možnost ten... Za nás rádio je spíš jako, vyloženě brand building, není to jako akviziční, že hele kámo, jdi na náš web teď hned a dej tam, nevím, trenýrky, nejde to a kup si je teď hned, jo, to... Jo, jasně, můžeš to poslouchat v práci, jo, to je třeba humorný, v Německu, v Rakousku máš objednávky po 6. večer, protože přesně se prostě pracuje. V Česku jeden z největších píků, co má rohlík, je pondělí dopoledne, kdy přijdou ty lidi do práce a udělají tam tu objednávku. Jo. Tak jako rozumím, ale ty takový píky nemáme, ale když máme ten sezónní výkyv velký, tam má třeba 6-násobky, tak tam si hlídáme, aby jsme měli dostatečně silný server, aby ty požadavky na tu databázi byly pod kontrolou. A někdy se nám to taky vymkne, super problém mít, někdy se nám to vymkne, ale proto máme tu manage službu, aby nám to kluci jako spravovali, nemáme to interně. Super. Máme tu manage službu, která nám pomáhá. Pojďme trošku ty firmy
takej osobnej rovine, možno ma zaujíma teda, ako ty osobne, firma ti narastla, máte tam už pomerne veľa zamestnancov, obraty, tak ako ty osobne to nejak zvládaš, prípadne ako ty osobne sa udržiavaš vo forme a fakt si taký energický a taký veľmi akčný mít prídeš teda, tak ako to robíš, aby teda si sa nejak udržal v pohode aj súkromí, aj celkovo? Pro mě zdání klame, je to něco podobného, jako jestli máš PR-ko někde, jestli to neznamená, že se ti daří. Jo. Tak to je první. Druhá věc, já jsem vyměnil 12 let života za to, abych byl teď jako v kariéře tam, kde jsem. Jo. Jako x přítelkyň jsem ztratil, nebo jsme se rozešli, protože třeba ona už chtěla dítě a říká, hele, jako já nebudu prostě mít dítě a nebudu chodit 10 večer domů. Hmm. Jako, ne. Takže jako variant... Jasná priorita prostě byla firma? No, ale ne firma, ale dostat se do fáze, kde budu v tom životě mít možnost se věnovat té rodině. Hmm. Jo, já bych prostě nechtěl nemít možnost se věnovat rodině, že to dítě najednou mu bude 4. A či si počkáš na to, kým na to budeš mať podmienky? Ano, a jako vlastně jsem měl 12 let života, nevěděl jsem, jestli to někdy vůbec přijde, že jo, myslel jsem si to vždycky, dva roky podnikání, říká, ještě 3 roky, a už bude to super. Tak jo, tak vždycky, tak ještě 3 roky, a už bude, no, tak, no. Takže ve výsledku teď už jako jsme dospěli do fáze, že ta firma má nějaký business plán, má nějakou strategii, má nějaký, jako, nějakou strukturu, má velmi kvalitní lidi, už si můžeme dovolit vůbec zaplatit ty kvalitní lidi, jo? Do té doby to bylo, hej kámo, ty jsi dělal v Lidlu, viď? Ty teď hledáš práci, kámo, já hledám šéfa marketingu, nepomohl bys mi, jo, jako, jo, tehdy šéf marketingu, Luky, prostě, to byl opravář telefonů a přišel na, jako, dělat marketing, no, jakože, jako, tehdy byl skvělej tak, jako, moc nás to posunulo, ale teď už by to nešlo, jakože, hele, tak potřebuji šéfa marketingu, tak já si ho tady 7 let vychovám. To je blbý. Takže první věc, jako, my jsme se posunuli do fáze, že vůbec můžeme mít kvalitní lidi, kteří nás budou posouvat. Do té doby jsme to byli my, ten drive a s kolegou a pár těch jednotlivců, kteří jsou s náma. A je to zajímavé, my jsme teď koukali, že máme ve firmě 6 nebo 7 lidí, možná i 10, kteří jsou s náma víc než 6 let. Hmm. Jo, takže jako, to jsou jako, to byly ty talenti, že jo, ale hele, já jsem milion chyb, jakože nevím, hele, každý podnikatel zná, ty jsi tak v nervu prostě, jako ten mix mezi tím jako osobním životem, že přítelky, že manželka ti říká, choď dřív domů a nos víc peněz, jak to mám jako udělat, jo, teď jako ty kamarád, jo, ty podnikáš, ty jsi za vodou, jako, že ty vlastně musíš chodit do práce a to, pak přijde ten úřad, že jo, kde, já nevím, ty máš prostě přijetí, kontrola z práce, ty vůbec netušíš, jako co chtějí, že jo, no ale vy tady podle zákona máte tuhle povinnost, GDPR přišlo, co to je, jako že, jo, určitý moment přišlo DPHčko, jako, jo, rozumím, že ze zákona já to, jako to mám znát, ale v ten moment bych nemohl podnikat, kdybych nejdřív měl udělat, že se dožil na studiu, pak teda najmu účetního, začnu tím, že účetního a daňaře, a pak jako, tak to nefunguje jako v praxi, bohužel, jako, že bych měl všechno jako pod kontrolou, no, takže to byl takový chaos, který ústil často v nějakém jako, jestli řeknu, mým osobním selhání komunikace s lidma, i nějakých jako manažerských failů, to znamená jako, hele, moje schopnost, hele, já jsem podle mě dobrý já, jo, já ti odvedu hodně práce, ale já jako s lidma na začátku to bylo, jakože, já nevím, ten člověk byl 10 hodin v práci, já říkám, kam jdeš? Ještě není 16 hodin. Jako, já... Prepač, a teda keď se zpětně na to obzrieš ty roky, tak teda stalo ti to za to, takže jsi spokojený s tím, co se podarilo, alebo ale tím, to, že nevíš, tím, že nevíš, o co jsi přišel, tak jako, a pokud bych přemýšlel na tom, co jsem, jako když ti řeknu, hele, 12 let života, když ti to přišnu, tak kdybych teď to porovnával, tak já asi radši ukradnu miliardu a půjdu si na 12 let sednout, než vlastně to podstoupit, jo. A teď jako jokuju, jo. Jako není to úplně, někdo má to štěstí prostě, že se mu zadaří v tom podnikání, prostě začít podnikat a najednou wow, super, jo, ty success story. No a pak, to je podle mě taky 1% těch, jako, pak máš 90% těch, co si to musí odmakat, který se třeba z 50% nepovede. Jo? To je strašně jako unfair, nebo já si myslím, že to je fair, často si myslím, že to je unfair, že hele, on si zaslouží uspět, on si to odmakal. To vůbec také nefunguje, jakože jenom kvůli tomu, že někdo pracuje 12 hodin denně, si zaslouží uspět, je úplný nesmysl. Takže jako já jsem tak jako, že si nikdy nevzdám, takže já bych těch 12 natáhl na 20 prostě a v ten moment jako
už jako si myslím, že by byl jako blízku a snížil bych svoje náklady prostě na nulu. Takže jako ta firma byla životoschopná s obětováním toho jednoho člověka, což by byl já. Hele, asi bych to udělal znova, ale to je taky to, ty nevíš, kdy ten konec přijde, takže ty jsi v tom bláhovém to, že začneš podnikat, jo, a že jo, první rok jsme udělali 1,6 milionu tržbu korun, my jsme vydělali milion, vůbec, jo, jsme vydělali korunu, ale jako v ten moment to nevědomí ti pomáhá v tom být. Kdybych teď věděl to, co vím, a byl bych zpátky, tak zase by to bylo jiný, asi bych neudělal spoustu těch chyb, takže to se nedá jako takhle říct, ale jenom co chci říct, jakože rád bych uvedl, že prostě ten podnikatel jako to, do toho dává obrovský srdce, teď nechci říct, že ten jako na úrovni zaměstnance, že to je něco jiného. Já jsem nebyl zaměstnanec, neumím to porovnat a je to určitě jiný, jenom jako není to tak, že ten podnikatel rovná se zloděj, rovná se drahý auto, rovná se jako úspěch a tak dále, to často odřený. Já to máš pravdu, že fakt v těch médiách to většinou vyzerá tak velmi idylicky a tak velmi jako jednoducho, jak se tam vypracovalo no, lidé. Realita je úplně diametrálně odlišná. A já tomu rozumím, když třeba nějaký jako fakt bohatý člověk jako pak je zavřený nebo má nějaký daňový úniky, že to PR toho on podnikatel, jo, tady, takže rozumím tomu, jo, nebo jaký to často to negativní PR je spojený s tím podnikatelem nebo politikem, ale pak bude spoustu těch poctivých a tak dále, ale je to jednoduchý dát do té jedné bandy, tak jako hele, zpětně bych to asi jako vzal, no, ale samozřejmě ten osobní život, jo, jakože já mám 36, tu rodinu nemám, ale jako to už jakoby se vymyká něčemu, co bych asi jakoby chtěl tehdy, že když ti je 20, tak si řekneš ve 30 chceš už nějakou rodinu, takže je to, hele, má to plusy, mínusy, nemůžu říct, že to má jenom plus. Teda pracuješ méně jako před 5 rokmi? No, asi pracuju spíš chytřejiš, to znamená, okay. Hele, u nás je to s kolegou, s Adamem, my jsme si dali jako jeden limit, pod který nejdem a my se musíme těšit do práce, jako jasně, máš někdy tam fakt nechceš, ale overall, že pokud v té firmě je někdo, kdo mi kazí to, že já se do té práce těším, tak já tam prostě nechci. Jo, a jako vlastně, ono to většinou i tak dokrystalizuje, že on to taky cítí a většinou jako já asi neodejdu, že? Takže asi odejde on. Takže jo, takže hele, jde o to, že zatím mě ta práce baví a to je to, co mě naplňuje, to znamená i to, hele, bylo mi podmoženo častokrát, tak já mile rád pomáhám, jsou různý projekty, kde třeba přednáším jako pro děti, že nemám rád, aby kouřili nebo šli jako špatnou cestou, tak radši ať dělej něco, ať jako radši ať neuspějou v něčem, co mohli uspět, než aby se vydali cestou, jako že nebudou nic dělat a to, takže jako myslím si, že i jedna z těch věcí, co mě baví, že někdo může vidět, hele, to může být zajímavý a za mě jako kdy, za mě by si každý měl zkusit, no každý, většina lidí měla zkusit třeba to podnikání nějaký úrovni, už jenom proto, co jako tu komplexitu, kterou ti to dá na ten úhel pohledu, že často jako když se bavím s někým, kdo jako nepodniká, tak říkám, ten šéf je debil, proč je debil, no on po mně chce tohle. A říkám, no a tak jako to by měl být tvůj popis práce. No a to znamená, že tam musím 8 hodin pracovat. No jako, ty za to přece zaplatí, tak to je normální, ne? No ale kolega pracuje jenom 4 a já tam musím hákovat 8. Tak jako, jo, jako zkus mít možná tým a pak uvidíš, jako jaký to je, jo. On je zase placený za to, aby ty si těch 8 hodin odpracoval. Takže je to takový, pro mě to strašně moc poučný, hodně se tím učím, dělám miliony chyb a pořád se něco učím a to je asi to, co mě na tom baví, že to není takový ta stagnace, ale je to pořád něco novýho i za cenu někdy, jako že to bolí. A to tvoje světlo na konci tunela je čo? Je to nějaký exit, alebo je to nějaká vysoká profitabilita, kde už prostě ty se stáhneš z té firmy a už nějaký rentier, alebo čo je ta tvoje? Ale já asi ty lidi, co mě znají, tak asi ví, že bych jako, že bych byl rentier, jako že bych jako byl doma, jako, že bych se probral ráno, tak si kafíčka, a co budu dneska dělat, tak půjdu do fitka, pak na golf. Mě asi baví být v tom šrumci, takhle, hele, dej mi miliardu a já ti na to odpovím. Já asi by mě to bavilo, asi jo, jo, tak bych si koupil tady Ferrari, dneska bych si koupil Ferrari, tak bych měl nějaký Porsche, a asi jo, jo, zaletěl bych si vyskočit na Dubají s padákem, to by určitě jako šlo. Tam jako ten case bohužel není, nebo bohužel nevím, není, takže ve výsledku já jsem spokojený s tím, že mám příjem, který mi umožňuje
mít to, co mám rád. Já třeba mám rád nějaký cabrio, tak mám třeba Forda Mustanga, který budu prodávat, chci koupit něco jiného, zase jako nějakou hračku, ale je to něco, co jako já nejsem úplně tolik materiální, takže já nepotřebuju, já nevím, každý rok je 6x na dovolenou. Já tam rád pojedu, když jako ta rodina to bude mít ráda, tak tam s nima budu trávit ten čas, to je v pohodě. To budu mít rád, ale jako tam zatím nejsem, takže já jsem rád v tom, kde jsem, ale jestli pracuji víc, tak nepracuji asi míň, ale je to mnohem méně stresu, takže nedělám takovou tu zbytečnou práci, takovou tu, jakože posunu faktury třeba. Okay. Jo, to jsem dělal milionkrát, každý den. Takže teď... Víte, robíš tu manažerskou práci jako tu... No, takovou tu, co vlastně té firmě vydělává ty velké peníze a nešetří ty halíře. Ruslan, díky moc, že jsi dorazil, bylo to super zajímavé a věřím teda, že aj ľudia, ktorí nás počúvajú, sledujú, tak si tam našli nejaké super zajímavé, nejaké aha momenty. Prajem teda, nech sa ti darí a nech teda firma sa rozrastá, nech je súkromne teda, je to čoraz lepšie. A teda ďakujem ešte raz, teda, že ste nás počúvali, sledovali, ak vás to zaujalo, budem radi za každý komentár, like, follow, subscribe, čokoľvek, prípadne nejaké otázky pod videom, určite nás to poteší aj s Ruslanom. Sme vedeli teda, či to bolo zaujímavé. A teda, ak ešte nie ste členmi komunity e-shopový král, budem rád, keď sa pridáte na www.e-shopovykral.sk, čo je komunita pre majiteľov, manažerov e-shopov na vzdelávanie a na networking. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte.